Rádi byste tady to jméno. Já jsem třeba zapomněl se představit, že jsou mimo jiné členem Institutu pro ekoterapii k lidem, takže vlastně to přidávám. Ještě někdo něco chce? Nebudu vás trápit dlouho, jenom... Umělá inteligence. Fakt? Ježiš, tak já začínám mít strach. jenom připomínám, že se to tady nahrává, jo? Tak kdo ví, co pak z toho bude. No a uvidíme. Budem důvěřovat, že to bude kreativní přínos a prvek. Tak jestli dovolí... Ano? Perfektní. Jo, zase ta multidisciplinarita. To myslím, že bude tady takový jako jedno z průřezových témat. Já bych se teda pustil už do té debaty s tím, že potom teda to bude muset technicky, až budete pokládat otázky vy, jenom tak se na to jako připravte. Hrozně o ty otázky stojíme, protože jak se brzo asi dozvíte, ta knížka hodně je postavena na tom, že vlastně klade řadu otázek. Takže budu rád, když třeba si budete už průběžně formulovat pro sebe otázky, které možná nezodpovíme, ale možná bude dobrý, když se tady zaznamenáme, protože to je součást budování nějakého toho prostoru, se kterým tady pracujeme. Takže Vlado, připrav si mikrofon. Já tebe mám otázku, která určitě není, která tě nepřekvapí. Raz, dva. Ale co si budeme říkat, v dnešním světě, kde je miliony knih, co tě přivedlo k tomu, že jsi vybral tuhle knihu a nejenom, že jsi si musel přečíst, ale že jsi jako Slovák přiložil do češtiny a dokonce jsem přivezl fakt jako vytištěnou. Tak a jestli bys zkusil fakt stručně, dej si chvilku klidně čas, co byl ten impuls nebo to, co tě jako vnitřně jak přesvědčilo, že jsi tu knižku přinesl do Česka? Najviac to bolo asi to, s čím ja sám v podstate neustále zápasím. Čiže ide o určité prekážky, ktoré vnímam v tom, aby sme sa dokázali zmobilizovať k tvorivým činom, aby sme dokázali naozaj že inteligentne, konštruktívne pracovať s tými výzvami, ktoré sa na nás valia zo všetkých strán. Že tam sú nejaké prekážky, ich množstvo, ale pre mňa sú dve hlavné. Jednak to, že sme citovo odpojení a to vedie k tomu, že je človek taký vôľovo ochabnutý. Čiže v podstate vôbec nedokáže reagovať na to, čo sa okolo neho deje. Nie v zmysle pochopenia, jednoducho je vypnutý. A toto je hlbší problém. Tá knižka pochopiteľne nerieši. Tam sú vždy hlboké traumy, ktoré jednoducho treba riešiť, ktoré jednoducho toto človeku robia. Ale čo tá knižka pomáha riešiť a s čím ja sám zápasím vo svojich realizáciách a čo vidím v podstate aj na úrovni medzinárodných procesov, že to není čisto špecifické pre náš český alebo slovenský priestor, je, že sú ľudia mimoriadne informačne zahltení, nestíhajú tráviť informácie a celkom sme prišli o určitý typ rozhľadu a nadhľadu, vďaka ktorému dokážeme vedome systematicky pracovať s tým, čo sa deje okolo nás a súbežne riešiť krátkodobé, stredne dlhé a dlhodobé procesy. Proste sme tak zavalení tými krátkodobými, pretože tie dokážeme najrýchlejšie, najľahšie uchopiť. Zdá sa, že sa aj čosi deje, aj keď sa to v podstate deje iba na povrchu. No ale v dôsledkoch to vedie k tomu, že sme proste všetci zahltení, nikto nestíha, nikto nemá kapacitu sa naozaj že tak strategicky zamyslieť. Takže tá knižka tě jako dala ti nějaký nadhled, nebo jako, že ti umožnila se nezahltit? Nebo jako, fakt pátram, jako já jsem specifický typ člověka, já se venujem životu civilizácii, takže já jsem jako keby profesně ukotvený v tom priestore nadhledu a rozhledu. Mm-hmm. Takže já mám takovou nefér výhodu nad většinou kulturních aktivistů, ale vnímám, že toto ta knižka může člověku zprostředkovat. Ono je to ještě umocněné tím, že u vás určitě tiež, u nás to je prostě celosvětový problém, tak jako ta polarizácia eskaluje, tak ona má mimochodom za dôsledok to, že určitý taký zdravý, komplexný, robustný stredový priestor spoločnosti, v ktorom sa v podstate môžeme začať rozprávať o nejakých väčších systematických otázkach. Spomínam naozaj, že budúcnosť civilizácie, tak toto v podstate kolabuje. Takže my sme aj tým tlakom, kombináciou toho, že emočne nereagujeme na to, čo sa deje, a tým, že v podstate spoločensky sa celkom zrútil tento centrálny priestor, my sa nevieme pýtať veľké otázky, my nevieme v podstate kolektívne, v kruhu, spoločne uvažovať o tom, že čo sa vlastne deje, aké scenáre nás čakajú, čo môžeme robiť preto, aby sa taký a taký scenár stal pravdepodobnejším. No a v tomto je tá knižka veľmi dobrá, ona mi veľmi pripomína, keď sa ku mne prvýkrát dostala, tak mi okamžite spustila asociáciu s knižkou Fritjofa Kapru, Bod obratu. Jo, Vlado, my jsme kamarádi, ale já vlastně budu v takové roli, kde budu mohl občas být přísnej. Takže jako, jo, rozvíjíš to hodně dál a super, a k tomu se určitě dostaneme, ale možná bych jako, tak jako po dávkách. Tak já bych teď jako podobnou otázku trošku dal v jiným slova smyslu a Aně a Tomáši.
Ano, ty jsi kromě svých řady funkcí taky teď čerstvě matkou a možná budeš muset odběhnout se svým dítětem. Tak si o to víc říkám, ty jo, ano. Proč jsi řekla ano na tu výzvu Vlada? Přemýšlím, pardon. Takhle, já jsem... My v Hnutí Duha vlastně hodně přemýšlíme o tom, do čeho investovat naší energii, ale je to často dost těžký. A já ukážu příklad. My například, myslím si, že takhle už funguje dneska, doufám, většina organizací, že máme nějaký hodně dlouhodobý cíl, nějaký vize a pracujeme, rozpadáme na nějaký střednědobý strategický cíle a k těm se prostě posouváme. Ale samozřejmě udržet pohromadě to, co tady Vlado říkal, to krátko, středně a dlouhodobý řešení je prostě náročný. Třeba konkrétně, co se teďka stalo, my jsme poslední 4 roky pracovali na tom, aby veřejný peníze, které jdou jako dotace zemědělcům a zemědělkyním, tak aby byly víc v souladu s ochranou přírody. A kolegové na tom hrozně makali a dokocela toho i hodně vylobovali a pak přišla válka na Ukrajině a ještě pár dalších věcí, inflace a tak. A celá ta práce, kdy se zdálo, že se pomalu jako hejbeme tím potřebným směrem, spadla o 10 let zpátky. Ne o ty 4 roky zpátky, ale o 10 let zpátky. A tam najednou si uvědomíte, že ta debata ve skutečnosti není o... Že tam není konsenzus na ochraně přírody a že nehledáme technické řešení, ale že to je otázka moci, protože se zjistilo, že my jsme celou dobu mohli takzvaně prolobovat, prosadit jenom to, co nám ty hráči, kteří ve skutečnosti mají 100% kontrolu nad tím systémem, umožnili. A ve chvíli, kdy oni se rozhodli, že už si s náma hrát nebudou, tak to smetli vlastně jedním pohybem. A to pro nás je jako... opravdu zásadní lekce a právě třeba ty otázky moci, to je nějaký opravdu ten jako hlubší prout, na který se musíme mnohem víc soustředit a taky mnohem těžší s ním pracovat, protože co to znamená dělat nějakou rekonfiguraci mocenských vztahů. Tak jenom, že za mě tahle kniha je vlastně o tom, jak si zkusit v té pěně dní, v tom strašném návalu toho, kde člověk má pocit, že něčeho dosahuje, protože to vidí konkrétně, se podívat přesně jakoby nad to a říct si, co je teda naše strategie, má ještě smysl v tomhle systému zemědělství lobovat jednotlivosti nebo potřebujeme úplně jiný přístup. Takže vlastně taky otázky, to v tobě evokuje nějakým způsobem. Tomáši, ty seš nakladatel, jak všichni ví, a předpokládám, že se taky topíš v moři knih a vlastně by mě zajímalo, jak ty jako vybíráš to, co vydáš, jestli máš nějakou strategii nebo jestli se řídíš intuicí a jak vlastně do toho kontextu, ve kterém ty přemýšlíš, zapadá tahle kniha z toho, co stihl přečíst. Žádnou strategii nemáme. Většinou, když něco vydáme, tak to vydáme, protože nás o to někdo požádá. Já to pak přečtu, natchnu se a prostě se to nějak prostě objeví. Často se stane, že se úplně jako netrefíme a ta kniha nám pak leží ve skladu. Dost často jsou to tyhle ty systémové knihy. Mám právě jako zkušenost, že obrovsky se nám prodávají knihy od Kábora Matého třeba, což je otázka traumatu, takový ten, jakoby ta osobní rovina, tomu lidi rozumějí. Otázka rodičovství a výchovy, to jako hodně jede, ale ty systémové knihy, to je jako obtížný. A tahle kniha mně přijde unikátní v tom, že mi přijde dost podobná jako Budoucnost organizací. Jestli jste někdo četli, to byla kniha, kterou jsme vydali a která mám pocit... Můžete zvednout ruku třeba, kdo jste to četli? No, to je super. Krása. 2016 vyšlo první vydání v češtině a přijde mi, že nás hodně jako propojila tenkrát napříč vlastně podnikatelským, manažerským světem. Dala nám rámec, něco prostě pojmenovala a mně přijde, že tohle může být o level nebo o dva ještě vejš a jestli něco potřebujeme, tak je to právě to, že se propojíme, že já, jestli mě něco bolí, tak je to, když vidím na okraji všechny ty jako iniciativy, projekty, minihnutí, větší hnutí, jak vlastně mám pocit, že křičíme na poušti nebo čuráme proti větru dost často.
a dost často vlastně děláme stejnou věc jiným způsobem a že nám chybí nějaký tyhle ty vlastně jako by ty metapříběhy, ty, jo, že ta kniha prostě mi přijde v tomhletom strašně důležitá, mám tohleto očekávání, že by nás to mohlo propojit. A pak mi přijde ještě, já jsem poslední leta dost jako zahradník a všem jsem si, jak důležitý je design na zahradě, že když prostě to tam správně nadizajnuju, tak ono si to tam jako roste samo do velké míry. Na druhou stranu, když jsem to tam měl historicky nadizajnovaný nějak, jak jsem byl naučený od babičky, tak jako strojově, tak se nadřu a jsem vlastně zničený. A že ta kniha je prostě o designu pro mě dost systému, že o to vlastně toho nejdůležitějšího, co pak určuje. Dobře, díky. A zároveň jsi mě přivedl na rovinu, kterou bych ještě chtěl začít, než se pustíme hodně do knihy. A to je trošku osobní rovina. A za chviličku se vás zeptám, jak vlastně z toho, co jste nasáli, protože my jsme si tady hrali soutěž, kdo toho nejvíc přečet. Jo? Ale nechtěte vědět výsledky, ale prostě. Ale jak vlastně přes to, co jste prostě četli, tu regenerativní kulturu vnímáte ve svým osobním, rodinným, komunitním rozměru, tak jak teď. Ale chci se ještě zeptat, když jsme tady dělali tu anketu, je tady někdo, kdo to četl, třeba tu knížku, to by možná bylo taky dobré vidět, jakože třeba v Anglii. Trošku tady, ne, nesměle, Míša se tady nesměle. Jo, dobře. Já jenom třeba, že tady můžou být nějací zasvěcenci. Tak fajn, tak Vlado, zkusíme napřed přes tu osobní úroveň z toho, jak chápeš tu knížku, že možná řečnu, ať taky trošku nesu jenom jako moderátor. Já když jsem si to otevřel a teď jako prolistoval obsah a tak jako procházel, tak vlastně ve mně se myslí dvě rozporuplné jako nějaké emoce, jakože wow, jakože spousta věcí, které, jako to je přesně ono, jo, nějak mi to úplně jako ladilo a byl jsem nadšenej a zároveň něco takového jako děsivého, jako, ale co, jako, jak, to, jak se to chopit, nebo co s tím, jakože super, ale jako další knížka, kterou si přečtu a odložím ji, tak jako vlastně musím říct, že jsem se to ještě nezbavil, jo, jako takový to, jak to vlastně ukotvit jako pro sebe, jako v tom, co mám dělat, co je důležitý, jak vlastně s tím mít ten kontakt, tak jestli takhle můžem zkusit trošku do toho, jak to vlastně ve svém životě vnímáš tady, ten koncept regenerativní kultury. No začne možno tam, kde som skončil v tom úvode. Pre mňa táto knižka nebola nová takýmto spôsobom, ako popisuješ, pretože sa v tej oblasti systémových štúdií alebo rôznych takých perspektív, ktoré spájajú perspektívy, pohybujem dlhodobo a cítim sa tam veľmi dobre. A že podobný efekt, aký si možno ty teraz popísal, pri tejto knižke som zažil pri tom Kaprovi pred tými možno 15 rokmi, kde podobne ako tento Daniel Wall, autor, ktorý napísal túto knižku, on v podstate vo svojej dobe z takej vysokej pozície spravil veľmi živú fotku, živý, komplexný, bohatý obraz toho, čo je vlastne regeneratívna kultúra v 80. rokoch. Čiže popísal veľmi presne, komplexne to, čo mnohí ľudia, mnohí holistickí špecialisti vo všetkých týchto oblastiach prežívali a pociťovali. Čiže bol takým ako keby referenčným bodom, čo je tá regeneratívna kultúra a Wall, myslím si, že spravil niečo podobné a ja to oceňujem z pozície toho, ako vnímam, že tento typ perspektívy chýba. Čiže ja som sa na to pozeral primárne očami človeka, ktorý jednoducho dlhodobo naráža na tú nízku kapacitu riešiť veci systémovo a uvedomil som si, ako veľmi to, že Daniel Wall je unikátna kombinácia teoretika a praktika, čo je proste pomerne vzácne, ten Kapra bol filozof a filozof vedy. Čiže to bolo celé teoretické a aj tá regeneratívna kultúra v 80. rokoch bola z veľkej časti teoretická. Proste to boli filozofické, psychologické koncepty. A táto kniha jednoducho za tých 30 rokov sa udialo neskutočne veľa. Jednak tie koncepty a tie perspektívy a vízie sú o mnoho bohatšie a komplexnejšie, obohatené o prácu nespočetného množstva vizionárov, ale hlavne máme tu veľmi veľa prototypov, čo je to kľúčové, praktických prototypov, ktoré ukazujú, čo všetko už je možné, akým spôsobom to možno začať prepájať a že jednoducho, keď sa pozrieme do budúcnosti, tak tam môže byť naozaj nádej v zmysle, vieme, čo by sme mohli robiť, ako by tá budúcnosť mohla vyzerať. Lebo my sme inak strašne zajatí, tá metafora sa ma možno prihovorí, akože takto to vnímam ja, že v tom sa točíme, že máte ako keby žiarovku a snažíte sa ju, to je ten váš skvelý nápad, ten váš projekt, vaša iniciatíva, máte žiarovku a snažíte sa ju nejakým spôsobom narvať do toho systému, ktorý je ale na úrovni párneho stroja. A samozrejme, že to nejde, ten proces konverzie vyžaduje veľké množstvo energie a keď sa to aj podarí, tak ona troška zabliká, zasičí a zhasne a zdá sa, že to nefunguje, že to je blbý nápad, že to je proste nezmysel.
Čo ale vôbec nie je problém tej žiarovky, to je problém toho, že tá žiarovka na to, aby fungovala. Čiže každá jedna systémová holistická iniciatíva alebo inovácia, ona môže plne fungovať, len keď je zasadená do komplexu sebe zodpovedajúcich technológií. A toto je to, čo my teraz ešte nevieme, to, čo hľadáme. Akým spôsobom tieto inovácie poprepájať tak, aby vytvorili synergický celok a my sme mohli naozaj že pracovať so synergiami a tvoriť, ako sa to deje v prírode, kde každý jeden proces má stovky alebo tisícky funkcií, vďaka tomu, ako je všetko so všetkým prepojené. Tie procesy nerobia viac. Robia len lepšie v zmysle inteligentnejšieho dizajnu, inteligentnejšieho prepojenia. A my sa tento typ inteligencie musíme naučiť. Dobře, dobře. Já to zase přesunu na Tomáše. Ty už si trošku začal s takovou tou svojí zahradničením a takový, jak ty věci nějak uvádíš v život, tak a jenom tak za sebe jako takový lehký nacítění ty knížky a jak ti to tam pasuje do tvého života, v tom, jak funguješ. Regenerativnost? Jo. To právě taky mám pocit, že mě pomohlo pochopit zemědělství, že já jsem dlouho byl chycený v udržitelnosti a jel jsem takový to, že prostě musíme jet ty udržitelné věci. Z začátku mnoho let naspátek jsem věřil, že to je třídění odpadu tyhle ty blbosti. Pak jsem se věnoval ekologickému zemědělství a pak někdy 2015, nebo kdy jsme to byli v Patagonii a tam mě vyprávěli o regenerativním zemědělství, což jsem slyšel poprvé. Co to je? A vlastně mi došlo, že to je rozdíl mezi regenerativním a ekologickým je v tom, že v tom regenerativním se snažíme zvyšovat kvalitu půdy, čistit vodu, zlepšovat kvalitu krajiny. A mám pocit, že na té zahradě já to vidím úplně nejvíc na kompostování, kdy vlastně hromada vlastně odpadu, úplně nejvíc vždycky brečím, když jsem někde na venkově, vlastně u Zuzi, když jsme byli v Ohřích, a teď jste na venkově a před každým barákem máte hnědou popelnici. To znamená biologický odpad, vlastně vznikla, že biologický odpad vlastně, koncept odpadu. Místo toho, aby to šlo na kompost a vznikla nová půda, regenerovala se krajina a já nevím co všechno, tak to auta svážejí někde do pytle a tam se někdo to prostě jako tvoří. Tak mám pocit, že na tomhle to vidím jako nejvíc. Jakoby metaforicky. Tam mám pocit, že je vidím jako obraz toho, o co jde. Tam jsem to jako pochopil pro sebe, jestli je to na co se ptáš. To je jedna z možných odpovědí. Vidím, že hodně zahradničíš a hodně jako seš aktuálně nedělám půdě. Skoro nic jiného. No. Tahám knihy a zahradničím. Dobře. Tak jsme rádi, že jsi udělal čas od své zahrady a jsi tady s náma. Tak poprosím Anu. Já právě přemýšlím, jak popsat ten stav, když máte malý dítě. Myslím, že to není úplně regenerativní design. Respektive mi říct, že ona se regeneruje podstatně líp než my, takže my jsme, je to zajímavý, ale možná spíš, co jsem chtěla říct, co je jedna z těch věcí, kde já jakoby vidím nějaké těžiště, jsou vztahy. A já vlastně, souvisí to i s tou jako změnou mojí role, tak na mě přišly různý nový existenciální strachy od bezpečí jako fyzický bezpečnosti po nějaký jako zajištění do budoucnosti a tak. A vlastně jsem cítila, že ta první intuitivní reakce je se nějak jako uzavřít a vybudovat si nějakou jako individuální prostě obranu v té naší malé rodině. A zároveň mi došlo, že to je úplně šílená. Vlastně pak nějakým mi došlo, že to je naprosto šílený přístup a že ten asi ten regenerativní, nějaký ten na budoucnost orientovaný je vlastně se jako v té reakci na ty nový strachy naopak jako otevřít a propojit se v nějakým jako širší skupině lidí, což vlastně vůbec nebylo to první, co člověka napadne. Musela jsem se k tomu nějak propracovat, ale vlastně teďka cítím se v tom mnohem líp a vede mě to složitějšíma cestama v něčem, ale zároveň jako cítím, že jsou plný života, že jsou vlastně produktivní. No určitě. Já se si právě všim, že když se někde narodí děcko rodičům, který chápou tyhle ty souvislosti, například to, že potřebujete 2,75 dospělého na to, abyste vychovali zdravý děcko, tak to dítě dost často dovede zregenerovat rodinu anebo sousedskou komunitu, že najednou se tam začnou budovat vztahy, které byly rozbitý a začne to tam vlastně jako žít, že ty děti jsou pro mě jako obrovská naděje.
když se to narodí do tohohle toho jako podhoubí. To teď teda mě přivedlo, doufám, že to nebude znít jako blbej for, ale když tak o tom mluvíme, já jsem vlastně chtěl teď položit otázku, která se týká toho, jak jako funguje, protože tam jedno z témat je jako jakási spontánnost, jakože člověk se nějak oddává tomu, co zrovna nějak přichází. A druhá věc, jako je, že ten design je nějaký jako strukturovaný plán. Tak jsem si říkal, jako, když říkáš ty dítě, tak plánované rodičovství vlastně, jakože jak moc ty věci teda chceme plánovat, je potřeba plánovat a jak moc teda se oddávám tomu, co je zrovna spontánní, tak by mě zajímalo, jak to vlastně, Vlado, jakou to pro tebe hraje roli vlastně. Ty jsi to, myslím, i někde jako při těch našich debatách zmínil, do jaké míry to, co přináší Val, je věc promyšlený, strukturovaný strategie a do jaké míry jako nějaká změna způsobu myšlení, který není tak jako spořádaný, tak bych to řekl. Ten príklad, čo Tomáš povedal s tou záhradkou, to je naozaj taký mikropriestor, kde sa človek môže učiť, ako v podstate dizajnovať a ako aj udržiavať taký živý balans medzi dizajnom, ktorý je že štrukturovaný vedomý zámer a potom naozaj že emergentnou spontánnosťou, kde jednoducho do toho zámeru ja niečo zapracujem, pretože som to jednoducho neočakával napriek tomu, že ten dizajn z permakultúrneho hľadiska je vždy postavený na tom, že si robím hĺbkový výskum, taký, aký len viem, ale nikdy tam nepreskúmate všetko, nezapojíte všetkých aktérov, ktorí by ste mali zapojiť, ale snažíte sa v podstate zmapovať potreby všetkých typov bytostí, ktoré sú v tom priestore. A na základe tohto robíte dizajn toho, ako vytvoriť zrelý priestor v pozícii možno, že za 20 rokov alebo za 30 rokov, keby všetky tieto bytosti mohli naplňať optimálnym spôsobom svoje potreby, že ako by to vyzeralo, ako by vyzeral ten ekosystém. A toto je v podstate dizajnová práca. A keď máte takýto obraz zrelej vízie toho bohatého, komplexného stavu, tak v podstate s týmto krokom chcete sa tam dostať, ale aj svedomí určité také pokory, že všetko ste nezmapovali, všetko ste nezachytili a všetci tí aktéri, tak ako sa ten tvorivý proces spustí, to je živý proces. Oni môžu meniť svoje pozície, svoje postoje, svoje rozhodnutia, svoje preferencie a potreby a toto je všetko potrebné simultánne do toho dizajnu integrovať. Ale ľahšie sa to integruje, keď tam ten dizajn je. A pri tých záhradkách my to celkom chápeme, že už ľudia teraz vedia, že ja si musím zaplatiť drahý kurz, že to nadizajnovať záhradku to není sranda, tam sú holistické princípy a holistické aby som si tú záhradku vedel nadizajnovať. Len v tej širšej makrosfére to ešte nevieme, že tam v podstate veľmi často postupujeme čisto emergentne, čiže intuitívne, alebo ako to tak cítime. A to není len, že pre náš priestor typické je to, že kopec skúseností, ktoré mám z medzinárodných realizácií, je to naozaj, že všade prítomné, silná tendencia pracovať primárne emergentne, silná averzia voči systematickému plánovaniu, pretože my máme proste negatívnu skúsenosť s určitým typom systematického plánovania, ktorý tvorí veľmi vysokú frekvenciu úmrtnosti. Proste veci sa veľmi rýchlo rozpadajú, pretože po dvoch krokoch človek zistí, alebo iniciatíva s 3 000 alebo 30 000 ľuďmi zistia, že dva kroky sme spravili zle. A veľmi ťažko sa na úrovni tej 30-tisícovej iniciatívy vracia o 2 kroky späť. Na tej záhradke to môžem spraviť. Takže kľúčové je skôr živý balans, pretože obidva tie prístupy majú svoj význam. A nám v tej kultúrno-kreatívnej scéne proste teraz je to tak, že je tam veľa toho emergentného. A práve vnímam, že by veľmi a Daniel sám to tak hovorí z pozície poznania, kedy dizajnujem ako príroda. Nielen v zmysle, že sa učím od prírody, ako tam tie princípy fungujú, ale ako ja sám som výhonok prírody a tie princípy v prípade, že som na ne napojený, čo opäť nie je nejaká že direktívna moc, tie princípy konajú a prejavujú svoju hlbšiu múdrosť a intenciu skrze mňa. Takže toto je taký dvojvýznam toho dizajnovať ako príroda. A to je dvojvýznam toho, čo to v podstate znamená dizajnovať. To nie je len o orgán prejavenia skrze nás vnáša nejakú svoju intenciu do nášho kruhu, vďaka ktorému sa možno môžeme začať prepájať o mnoho plnšie. Já bych možná teď poprosil Anu, protože ty jsi vlastně, když si představila duhu a to strategické plánování, tak jsi vlastně už trošku tohle téma se tam dotkla. Jak vlastně s tím zacházíte jako teda v duze, jako ve smyslu strategie a tak a potom nějakých, protože vím, že v neziskovkách je to velký téma, jako jak moc skákat po nějakých aktuálních příležitostech, jak moc držet a jestli vůbec, jestli jsem tě moc neodvedl. No já se přiznám, že to je teďka věc, nad kterou jak vlastně hodně přemýšlím. Protože já si myslím, že my netrpíme problémem, že bychom šli potom moc emergentně. Naopak si myslím, že
máme ty cíle poměrně jako dlouhodobě daný, ale myslím si, že to je opravdu spíš otázka, jakoby, jak dobře nej z hlediska toho, co může ovlivnit na jaký časový ose. A to je to, co jsem tady vyprávěla o tom zemědělství. Jo, to je prostě, si říkám, jestli jsme před 4 lety, kdybychom měli hodně kvalitní analýzu, tak jsme si asi řekli, že potřebujeme prostě jít jinou cestou, asi cestou budování vlastně nějakého typu moci v tom systému. Teď je otázka, co to znamená. Teď jsem nerozuměl to poslední. Budování nějakého typu moci, jo? Ať už to je zaznívá například, nebo musí tady existovat silná vrstva lidí, kteří už tímhle způsobem hospodařejí a hájejí tím vlastně svůj zájem být uznaný jako standard například a podporovaný veřejně, protože ten jejich standard je kvalitnější. Jenomže za mě je to pak otázka různýho typu strategií. To mi ty říkal vlastně, že vaše nakladatelství je spíš to spontánní a tak, jak i v tom jak smyslu, jak jsi říkal, něco nám vyjde a je o to zájem, něco nevyjde, tak jaká je tvoje strategie pracovat ze spontánnosti a strategií? Nebo vaše strategie? Já to řeknu na příkladu. Mě tady už, jak mluvil Vlado, napadlo, že hezký příklad, kde já tomu rozumím, je design měst. Jezdím celkem po České republice a po Slovensku a trpím tím, jak se vlastně český města stále víc podobají takovému tomu modelu mrtvého náměstí, kde jsou banky, pojišťovny, lekárny, second-handy, zastavárny a vlastně veškerý život je někde na okrajích nějakých nákupácích a tam, kde, já nevím, já se třeba z 10-tisícového města jmenuje to Lunchcrown a to město za mýho dětství a dospívání bylo nadizajnované úplně jinak, než je dneska. Úplně v pohodě se dalo projet na koloběžce nebo projít pěšky. Byla tam spousta života, byla tam tržnice, lidi byli venku, přestože žijeme v Česku a je část roku, kdy venku úplně nejsme. Dneska já, když tam přijedu, a hrozně smutno. A na druhou stranu, když přijedu Alpy a přijedu do nějakého vlastně italského, balkánského, řeckého, portugalského, španělského městečka, tak vidím, že ten design je stále ještě jako ten lunchcrownský, že je tam ten fenomén, dneska se mluví hodně o 15-minutových městech, kdy si do 15 minut pěšky na koloběžce, na kole nebo veřejnou dopravou zajistíte vlastně všechny potřeby. A vidím, jak moc ty kulisy určují to divadlo, které se tam pro automobily, nákupáky a nějakou velkou montovnu za městem. Jo, to samé vlastně platí o českým venkově, kde když jste od pondělí do pátku v pracovní čas, tak to je úplně mrtvo, že protože všichni jsou odjetí v nějaký montovně. O to víc vlastně já si slibuju od této knihy nebo od knih tohoto typu, že pochopíme, jak důležitý je ten design. Nebo Paříž je vlastně krásný teďka příklad pro mě, kdo jste se tam byli podívat po těch změnách po covidu. Když designujeme jako průmyslový odpojený člověk města, tak designujeme města pro automobily a takový ty velký centralizovaný vlastně místa, kam se jezdí pracovat a nakupovat a za zábavou. A teď Paříž, jak já si mi zažil před pár měsícema, tak vlastně je to stejně jako v přírodě. Jedou auta společně s cyklistama, s koloběžkářema, s pěšíma, jede normálně v té Reed Rivoli, prostě ta úplně nejhorší silnice, co bývala, se jako nebojí, všechno to je takový jako hezký, plynulý a je to všechno otázka toho, že tam někdo, kdo přemýšlel tímhletím způsobem, tak to prostě nadizajnoval trošku jinak. Jestli mi je rozumět, tak mám pocit, že ve městech já vlastně jako chápu, jak důležitý to je. Jo, že se to dá prostě nadizajnovat podle přírodních principů a že to může být nádherný. Dobře, jenom taková předběžné varování. Doufám, že si píšete nebo minimálně zvnitřňujete otázky. Teď třeba někteří si píšou. Tak jenom jako, že brzy přijde technicky komplikovaný, tak buď budete volat otázky, já radši řeknu do mikrofonu, ať všichni slyšíme, anebo ti odvážnější můžou klidně pak přijít sem. My jsme teď se bavili třeba o zemědělství, teď se dotkl měst a toho plánování. Kdybyste zkusili za sebe říct, jako kde vidíte nějaký takový ty, jako, nevím, jestli to nebude znít moc odvážně, jako takový akupunkturní body ty změny, nebo jako vlastně co, nebo já nejlepší plánovače měst, ale když byste se na to měli tak podívat z toho jako globálu, jako toho, ty knížky, tak
Co vám vlastně přijdou dobrý místa, kam jako vložit svou energii nebo dát nějaký prostě impuls, nějakou intervenci, Vlado? Ještě taky krátký dodatok k tomu, co Tomáš hovoril klidně o mesách. Klidně na sebe můžete reagovat, jo? A, že tam je ještě důležitý prvok, nielen, že ako dobré věci organicky nadizajnovat, nie, že někdo nám to spravil a ako pekne nám to spravil, ale ako my spolu to můžeme spravit, aby jednoducho ti ľudia sa cítili byť vlastníkmi toho procesu a aj toho priestoru. Aby to nebolo len taká, že šedá zóna, ktorým sa fakticky presúva z bodu A do bodu B, alebo pekná zóna, ale fakticky priestor, ktorý mi slúži. Ale naozaj, že niečo, do čoho som vlial ja svoju tvorivú vášeň alebo esenciu a mám to rád, hlboko mi na tom záleží. Toto je také dôležité vnášať do tých dizajnových procesov. No a k tej tvojej otázke, pre každú oblasť mať niekoľko zrelých, pokročilých prototypov, ktoré v podstate slúžia ako referenčné body kvality. Lebo dnes tak, ako v podstate všetko na nás tlačí, že rýchlo treba reagovať, rýchlo treba konať, pretože veď kríza, ono rýchlo sa vždy spája s nejakou tendenciou pôsobiť na šírku, čo najviacej ľudí zasiahnuť, čo najviacej ľudí nejakým spôsobom zmeniť. A tá šírka, a opäť to je iba moja skúsenosť, tá šírka v podstate, ak nemá referenčné body kvality orientované na čo najviac, čo najrychlejšie, veľmi rýchlo rozpliznú. Veľmi rýchlo sa tam stráti v podstate ten smer, že prečo to robíme, aké kvality by fakticky v tomto všetkom mali byť. Takže naozaj každá jedna oblasť, môžeme ísť jedna za druhou, by potrebovala nejaký zrelý a malý, kľudne môže byť malý prototyp, kde to naozaj už funguje tak, ako keby malo. Hovorím to aj z pozície človeka, čo povedzme, že dlhodobo medituje a viem, aké dôležité je, že mám vrcholový zážitok kvality, ktorú by som chcel mať vo svojom byti. Možno môžeme ísť ďalej, než len roky, kým sa takáto kvalita sprítomní, ale kľúčové je, že som zažil, že sa to dá. Možno na jeden okamih som zažil, že sa to dá. A keď sa to dá na jeden okamih, tak je to otázka vytvárania podmienok, ktoré umožňujú, aby sa takéto okamihy stávali stále častejšie. Ale pre mňa ten môj, ako to je opäť moje ťažisko, najdôležitejší ako presný bod je vzdelávací systém. To je jednoducho iniciačný priestor, ktorý ľudí otvára tomuto novému typu vedomia, nového typu realizácií a novému typu že tie hranice sú primárne v našej mysli a v našej imaginácii. Takže vzdelávanie a kvalitné pokročilé prototypy, ktoré nám jednoducho ukazujú, ako asi. Můžete zvednout ruku, kdo nějak pracujete v oblasti vzdělávání? Mám podezření, že tady určitě takoví lidé jsou. Jo. Tak určitě bude taky dobrý slyšet třeba nějaký jako příklady, kde máte pocit, že rýpete do toho podstatného místa. Tomáši, nevím, jestli ta metafora toho... Mně přijde hrozně důležitý zapracovat na znovu obnově ekonomiky místní, tak aby jsme byli schopni doma pracovat, doma si uspokojit své potřeby, aby jsme znovu mohli začít vyvíjet ekonomickou aktivitu bez korporátních a oligarchických prostředníků. Pak mi taky to vzdělání mě přijde úplně jako základ. Myslím si, že bychom se měli zaradovat z toho hnutí demokratický toho, co se tady děje a bojím se, že nám to típnou, až se dozvědějí, co se to tady děje vlastně. A pak si myslím... Tohle jsem, to při té nahrávce vymažeme. To. No ne, byl jsem na Slovensku, kde je to trošku jinak, jo, takže vlastně v tom kontrastu a vím, že vlastně legislativa v zemích OECD tady vlastně je nejlepší. Skoro, že vlastně to, co je tady povoleno, je v jiných zemích OECD jako vlastně nemyslitelný. Takže je to dobrý. Vlastně věřím, že je to o tom léčení traumatu, o tom znovu napojení se na sebe, jak Vlado říkal, že jsme odpojení. Jenom odpojený člověk jde do války, jenom odpojený člověk všechno betonuje a vlastně ničí půdu a otravuje vodu a tak dále. A jsem vlastně vděčný za to množství literatury, který nestíháme dotiskovat s tímhletím tématem. A mám tam jedno obrovský aha, který se snažím říkat všem, co mě poslouchají, od Gábora Matého. Vlastně vedené těmi nejvíce traumatizovanými z nás, vlastně v tom jedeme všichni. A že ten základ pro většinu z nás vzniká vlastně v těch prvních letech života, včetně těhotenství. A že pokud chceme vychovat netraumatizovaný děcko, tak potřebujeme splnit 4 podmínky. Za prvý zajistit co možná nejklidnější těhotenství, pak pokud je to možný, co nejpřirozenější porod, pak prvních 3 až 5 let vlastně pečující široký rodiny,
To znamená, že to není možné v nukleární rovině stále v pohodě bez stresu. A pak v průměru 4 roky kojení. Jo. Tak když si to vlastně vyjmenujete, tak vidíte, že to je naprostý sci-fi. A že aby tohle bylo možné, aby ta žena nebo ta rodinná jednotka měla tuhle možnost volby, že vlastně bude třeba 4 roky kojit, že vlastně to dítě tam bude v pohodě, tak potřebujete vlastně úplně jinak nadizajnovat společnost, aby tohle bylo možné. Tak do tohohle bych se opřel já. Zakládáš nějaký porodní podnik? Nebo porodnice se tomu říká, že? Ale vlastně to by nebyla porodnice, to by bylo něco, no, pardon, tak Aničko. Ano. Ne, jenom, že mně to přijde moc dobrý, protože já jsem teďka si pro sebe to vyhodnotila, tady to rodičovský úsilí, jakože aby se dalo dělat tak, jak si to člověk představí, tak by to chtělo 5 let full placený prostě rodičovský dovolený pro oba, plus ještě někoho navíc. To by bylo ideální. Takže můžeme tohle začít prosazovat jako nějakou první změnu. A já jsem k nějakým akupunkturním bodům, protože částečně nerůstový, tak se tam prostě hodně řeší systémový myšlení a koncept pákových bodů. A ten koncept pákových bodů v něčem, a to je třeba, ty jsi měl jednu z těch otázek, jak zpracováváme čtení, tak tohle je jedna z těch věcí, co vlastně nemám promyšlený. Tak to tady házím trošku do pléna a doufám, že mi ušetříte práci. Jak ta sociální akupunktura souvisí s pákovýma bodama? Protože já mám pocit, že ty pákový body se nám trošku jako zvrhly do takového zvláštního. Jako začínají hodně objevovat lidi z biznesu, což je v něčem dobrý, ale není to dobrý v tom typu přemýšlení, který tam přináší, a to je takový ten system hack. Jo? To jsou lidi, kteří třeba zjistili, že se dají vydělat obří prachy na tom, že lidi chtějí srovnávač na pojištění, tak prostě tohle co a pak přijdou ke komplexním problémům a říkají, tady musí být někde ten pákový bod tohle typu a já to na tom urvu prostě. Já na tomto zemědělství zlomím. Například tam byl nápad, že když všichni vlastníci zemědělcích, aby změnili typ hospodaření, takže to je ten jako system hack, což samozřejmě z mnoha důvodů vlastně nefungovalo. Tak jenom jako jestli byste třeba věděli, jaký je rozdíl mezi tímhle přístupem toho systém hacku, který je ale inspirovaný podle mě systémovým myšlením a pákovýma bodama, jak to postavit k té sociální akupunktuře. Takže jako nějaký i dobrý příklady, vlastně to je tak trošku už nahodila i do pléna, jako kde ty pákový body jsou ty nefalešný. Viděli jsem, to by asi jako šlo. A možná bych vzal jako, tak se tady tak exponuju, ale jenom vůli tomu mikrofonu. Pojďte dál. Ty jsi použil vlastně takový to, se usloví, Tomáš to potom opakoval, jakože vlastně my jsme ta příroda, my máme jako designovat jako ta příroda. Kdybychom se teď jako trošku nějak zamysleli v tom, máme ještě o něco víc jak hodinu. Určitě vítám v těch tématech, které tady zatím padly, i když jste teda knížku nečetli, tak jako věřím, že většina z vás tady má nějakým způsobem to možnost do toho vstoupit, tak pákový body, které jak vnímáte, že jsou funkční, že máte nějak ověřený nějaký dobrý příklady, případně otázky, tak teď se trošku tak nalaďte na sebe a na to, aby jsme to tady oživili, když jsme všichni ta příroda tady byť trošku vydýchaná, teda aspoň teda já. Tak kdo jeho vzduchu? No jasně, pojďte. Já bych měl otázku nejvíc asi na Vlada, protože ty jsi to překládal, že jo, na mikrofon. Já tu knížku neznám a teprve se k ní potřebuju dostat, jo. Mohl by si nějak ve stručnosti říct, z jakých částí se skládá, co v těch jednotlivých částech je nějak jako pojednáváno, jak ta knížka je strukturovaná? Možná se to tady říkalo na začátku, já jsem přišel trošku později, tak když tak se omlouvám. Ne, neříkalo, já jsem to záměrně Vladovi nedovolil, protože jsem se toho trošku bál, ale je to vaše tak té knihy. Stručně ho nepředstavím. Keď som ju prvýkrát čítal ešte predtým, než som sa rozhodol, že OK, že ju idem preložiť, tak ja som bol z nej veľmi frustrovaný, pretože ja ako bytostný architekt a systematik, ja mám rád, keď sú veci tak pekne upratané za sebou. Toto sme vyriešili, ideme ďalej, toto sme vyriešili, ideme ďalej. Daniel toto nerobí. Daniel neustále mieša zdánlivo, zdá sa to, pôsobí to na prvý pohľad, že neustále sa v podstate témy človek a spisovateľ, ktorý si dobre pripraví štruktúru celého diela, povedal som A, teraz môžem prejsť k B, neustále tancuje medzi A, B, C, D a
tak ako som s tou knižkou začal pracovať, tak som si uvedomil, aké skvelé to je, pretože to naozaj, myslím si, že to bol vedomý zámer, alebo to bol jednoducho prejav toho, aký on ako človek je, ale mimochodom to má ten efekt, že čiastočne som sa toho dotkol na začiatku, že my, aj keď máme holistickú orientáciu, tak každý z nás má nejaký fokus, tie naše veci, a už to bolo tak dobre povedané. Ale keď sa pozrieme ako inšpiráciu na to, ako je to vyskladané v organizme, ja sa tam rád vraciam, lebo to je najbližší ekosystém, ktorý mám k dispozícii, tak tam každý orgán má čosi ako detašované pracoviska, ako veľvyslanectva všetkých ostatných orgánov. Niektoré viac, niektoré menej, ale ako keby všetky časti toho systému sú informované o všetkých častiach toho systému. A toto je to, čo my dnes nevieme, že tu máme v podstate holisticky orientovaných ekológov, holisticky orientovaných ekonómov a oni nevedia, presne súvisí s tými ostatnými. A to, že je tá Danielova knižka takto zdanlivo, neustále premiešavajúcim spôsobom vyzýva a konfrontuje toho človeka, že OK, čo, teraz zase toto? To zase toto, alebo to zvedomenie zase toto vedie k tomu, že aby som sa naozaj zamyslel, ako táto kvalita, sebarozvoj, ako nejaké vyššie stavy vedomia, ako to súvisí pre pána s lokálnou ekonomikou alebo s participatívnym procesmi na tej lokálnej úrovni. Čiže síce prechádza všetkými hlavnými oblastiami vzdelávacieho programu Gaia Education, kde majú 4 hlavné sekcie, svetonáhľad, ekonomika, sociálno-komunitné procesy a ekológia. Takže v podstate po všetkých týchto oblastiach tá knižka tancuje, ale není to tak, že OK, teraz ekológia, teraz svetonáhľad, stále sa to neustále špirálovite, v podstate mieša a človeka konfrontuje, aby si zvedomoval toto, ako to vlastne súvisí, ako to vlastne súvisí. V podstate to podporuje ten proces, okolo ktorého je tá knižka postavená, totiž neustále spýtovanie sa, čo to znamená, ako to... To byl dobrý pokus, to trošku schrnout ešte tu knižku, tak znovu vyzývám otázky, které nemusí být zodpovězeny, nebo samozřejmě ideálně taky otázky na naše hosty a případně mě zajímají, protože tady hodně zvedlo ruku třeba kolem toho vzdělání lidí a ty jsi tak řekl hezký příklad jako těch demokratických škol, což teda taky nějak trošku se kolem toho motám a taky to beru jako velký zdraví do naší republiky a zároveň furt to beru jako hodně menšinový, tak by mě třeba zajímali, jak vy máte zkušenosti s akupunkturníma bodama, co se týče vzdělávání, pokud teda někdo chcete samozřejmě, anebo otázky jsou vítané. Je tady trošku rušno. Myslím, tam, kde se děje ta změna, nebo může dít. Tady byl příklad, Tomáš mluvil o demokratických školách, jako nějakým principu, který mám pocit, že to tak jako zúrodňuje, tak jako od spodu. Jo, tak. My vlastně trošku jako hledáme, trošku se snažíme pojmenovávat. No. Já jsem to použil jako metaforu, jako punkturní, protože nemyslel jsem jako, nevím. To je spíš terminus technicus, ne? No hej, ale je mezi tím rozdíl. Aj ty si to tak položila, že tam vnímáš nějaký rozdíl a chcela si jako keby, aby jsme to společně artikulovali, že aký je ten rozdíl, lebo je tam a je zásadný. No, tak jestli to, pojďte sem teda, ať... No, my potřebujeme s tím, že jinak teda já pocházím z umělecké branže a velmi si vážím vaší jednotlivé práce, to, co přinášíte do toho celku, je úžasný a je to inspirativní si pro to chodit a to je jeden z důvodů, proč jsem tady. Mě opravdu zajímá tenhle ten kontext z nějakého makropohledu, protože co tady tohle cítím, že vidím prostě statečné srdce, které chápou, že jsou věci větší než my sami. Víme, že tady tohle je prostě toho spojení. Mě zajímá jedna věc. Okolo jakých historických událostí, nebo nehistorických událostí, ale událostí nějakého makro měřítka, se pak může právě stávat to, že my se jako společnost, jako kolektivně, v tom kolektivním vědomí, začneme přetáčet právě do přemýšlení tohohle typu. Jestli chápete moji otázku. Pro mě to je fakt hluboký téma, zajímalo by mě to, a jak vy k tomu máte náhled, protože jsem o generaci mladší, zajímalo by mě to. Super, jenom jsem si uvědomil, že bude fajn vlastně, když jsme nedělali kolečko, využít toho, když budete pokládat otázky, tak se klidně představte. To si dovolím teď já, Šimon Bylina, a samozřejmě můžete pak třeba říct taky za koho.
Tak a teď jsem trošku zapomněl tu otázku, historický etapy, já teda taky doufám, budete, nebo kdo bude chtít, jako který nějak se podobá tomu, čeho se dotýkáme teď. Je samozřejmě zásadní si zachovat klid v tom, co se děje, ale jsou, kam třeba člověk může, nevím, upínat, žáhnout, nebo jako kde může cítit tu naději, jestli to je prostě, bývá to tak, že třeba je válka, je obrovský to, co se děje třeba v Palestíně, v Izraeli a tak dále, pak přichází zákonitě třeba nějaký nadechnutí, ten prostor je zahlcený, já přemýšlím taky každý den, jak můžu o těch věcech třeba mluvit do toho mainstreamu a tak dále, asi chápete. Šlo to o ty historický, jako paralel, nějaký inspirace, kde, jo, kde... Ne, nebo do budoucnosti třeba. Ale jo, jo, jo. Tak zkusíte. Já vím, že to není úplně jednoduchá otázka, ale zkusme nějak na to aspoň se napojit. Já zkusím. Já si obávám a přemýšlím, nakolik za to může náš skvělý vzdělávací systém, který historické události představoval jako nějaký zlomový body, ale oni to nejsou nikdy zlomový body. Oni jsou to spíš nějaký období, který se různě překrývají a dost často jejich význam jsme schopni vidět až zpětně. Že jo? My vlastně to, co dneska považujeme za historické body, možná v té době ty lidi tak ani nemuseli vnímat. Takže to je trošku taková konstrukce. Ale určitě si myslím, že můžeme vnímat v nějakých momentech jako větší otevřenost toho prostředí, ve kterém jsme pro třeba nějaké jako nové věci. Jo? Že tím, že dochází k nějakým disrupcím, k nějakému narušení té normality, tak se podle mě něco otvírá. To je to, co jakoby cítíme. Ale nevíme, jestli to budeme schopni využít a případně v jakým poločase rozpadu se to projeví. Například na covidu. Na covidu jsme všichni cítili, že to bylo nějaký úplně klíčový vytržení z naší normality. A myslím, že jsme si od toho docela hodně slibovali. Z naší schopnosti se poučit, změnit, uspořádat ty věci. Kolik to bylo 2 roky a jedeme business as usual ještě tvrdší možná v něčem než dřív, protože ve skutečnosti ten covid jenom roztočil ty kola ve stejném směru rychlejc. Takže a zároveň se ale určitě během covidu něco stalo, ale asi na nějaký hlubší úrovni, což budeme schopný jakoby docenit až někdy časem, předpokládám, že se to objeví. Plus je tam ten problém, že my jsme jako společnost žádnou reflexi toho, co se dělo během covidu, prostě nevedli. Jo? Takže otázka, co vlastně tady z toho vlastně, jako momentu jako pak připadá. Tak to jenom, co mě k tomu napadá. A pak jsem vám chtěla říct, že jsem měla aha moment a chci ho s vámi sdílet. A došlo mi, že možná ten problém je jakoby úplně jednoduše časovej. Kolik času my věnujeme exekuci věcí a kolik času věnujeme reflexi a plánování. A myslím si, že teďka například, když my plánujeme, tak plánujeme jednou za půl roku den až dva a vlastně si říkám, jestli bychom neměli jednou za půl roku plánovat 3 až 4 týdny, jo, když takhle řeknu, už vidím, jak mě budou milovat u nás v organizaci, ale vlastně mi to přijde adekvátnější, protože se člověk opravdu potřebuje vytrhnout z té operativy a nemít ty jednoduchý, rychlý odpovědi, aby se mohl pohnout zase o krok. Já mám takový dojem, že něco takového jsem četl a mám pocit, že to bylo v knize, kterou vydal Tomáš Eisler, ale nejsem. Není to 6 ne? plus 2? No něco takového, ale to je jedno. Ale jo, tak je to i v této knize, ale já jsem si uvědomil, že vlastně Vlado je kulturní historik a teď udělám reklamu naprosto vědomě. Tady je ještě druhá skvělá kniha, kterou fakt vřele doporučuji, Vášeň západní mysli, a to je vlastně jako jsou dějiny filozofie. Tak mě Vlado zajímá na tu otázku, který třeba pro tebe jsou, teď může být hodně osobní, jako nějaký inspirativní období, který nějak třeba trošku jsou zajímavý pro tuhle dobu, nebo pokud tam nějaký takový paralel vidíš. Ještě bych reagoval krátko na Anku, lebo to bylo velmi dobré, to je ich potřeba v rámci organizace, ale já jsem v různých fázách svojich pokusů, keď byly také mikroobdobia, nemám ich často, kedy jsem mal relativně veľa finančních zdrojů, fakt, že vážně rozmýšlel o tom, že unesiem několik špičkových z celosvetového hľadiska vizionárov na jednotýžňový pobyt zameraný čisto na strategické vyhodnocovanie toho, čo sa vlastne deje. Pretože keď som aj s ľuďmi typu Sheldrake alebo troška Charles Eisenstein komunikoval, tak rovnako oni nestíhajú a rovnako, čiže všetci majú tento problém, že ako keby reflektovať, čo sa vlastne deje a strategicky vyhodnotiť tú najlepšiu možnú cestu, ako využiť to, že vieme, čo sa vlastne deje.
Lebo to je dosť prúser, keď sa človek stane známy, keď sa mu niečo podarí, keď sa stane známy a niečo sa mu podarí, on začne byť veľmi viditeľný, začnú ho všade volať, aby všade rozprával o tom, čo pochopil, ale tento proces ho vo väčšine prípadov stiahne z toho bodu na vrcholku hory, z ktorého v podstate vyšlo to kľúčové prelomové dielo. A väčšina z tých mysliteľov, tých vizionárov, proste 20 rokov zvyšných svojho života proste opakujú, neustále opakujú to, čo vymysleli. A oni veľmi potrebujú, aby ich niekto z toho vytrhol, aby sa im možno stala aj nejaká životná tragédia, ktorá ich proste totálne zomelia a vykopne. OK, teraz môžeš ísť znova na potulky, teraz môžeš ísť znova objavovať, ako ten Odysseus. To nie je taková tá oživujúca recyklácia, ale taková recyklácia, ktorá snižuje kvalitu recyklovaného. Pre neho, pre tých ľudí je to stále dôležité, pretože oni sa takýmto spôsobom dostávajú k tým kľúčovým hľadom, ale on ako vizionár vnútri určite trpí, pretože jednoducho nie je v tom bode. Jo, vidím, že tady už se zvedají nějaký ruce, ale ještě zkusme hned to dám k té historii, jestli teda, jaký jsou... Ja rozumím, jo, pardon. Toho je strašně veľa. Tak zkus jednu věc. Toho je strašně veľa. Tak zkus jednu věc. Ano, my máme dnes... Renesancia například. My máme dnes neskutočnou výhodu. V žiadnom z minulých období ľudia nedisponovali spätným reflektívnym vedomím toho, ako prebiehajú tieto kvalitatívne zlomy, tieto kvantové ruptúry. A my sa dnes jednoducho môžeme v istom zmysle poučiť, môžeme sa zvonka z nadhľadu z tej vtáčej perspektívy pozrieť povedzme na renesanciu alebo na tú veľkú axiálnu periódu pred 2500 rokmi, kedy jednoducho sa zdánlivo na celom svete objavil nový typ duchovných učiteľov, ktorí priniesli úplne nový typ posolstva toho, čo to vlastne znamená byť človekom, v akej realite žije, v akom vzťahu je k tým najvyšším božským princípom. A čiže toto sú dve také ako veľmi ako keby inšpiratívne obdobia, kde by sa oplatilo pozrieť renesancia, čo sa v podstate dialo počas renesancie, ako ten proces prebiehal, čo z tých renesančných ašpirácií, ktoré ako keby niesli tí najväčší vizionári, sa v skutočnosti stalo. Časť tých problémov, ktoré dnes máme, je vždy spojený s tým, že to predošlé obdobie, ktoré malo iniciovať nejaké zmeny, ich fakticky iniciovalo veľmi povrchne. Že keď sa človek naozaj hlboko ponorí do tých ašpirácií, že ako o čom uvažovali, čo chceli doceliť, aké kvality chceli vniesť na zem ľudia typu Pico della Mirandola, tak v podstate z tej renesancie sa nestalo nič. A my tým dnes trpíme, že to, čo sa ako keby malo vteliť do všetkých našich procesov, do spôsobu nášho uvažovania a na tom stavať s nejakým ďalším podnetom, ktorý sa dnes autenticky vynára, my nemáme na čom stavať. My proste máme ako keby celú ako keby takú sériu polosplnených úloh, ktoré musíme dobehnúť na to, aby sme mohli adekvátne vôbec uchopiť to, čo sa dnes deje a začať s tým naozaj vedome pracovať. Mm-hmm. Tomáši, chceš niečo k tomu tématu? Nejakých tých historických paralel nebo inspirací? Nemusíš, jenom se to asi skomplikovat. Nemusí. Dobrý, tak tady jsem viděl ruku a klidně zvedejte další ruce. Jo, tak dobrý, tak Pavel Kremer, já jsem o tom přemýšlel v kontextu vzdělávání, kde se pohybuju. Vlastně souhlasím tady s Tomášem, že jsme možná vlastně nejrozvinutější země na světě, co se týče nějaké dynamiky rozvoje rozmanitosti ve vzdělávání, vlastně té mnohosti, pestrosti a tak dále. A já si třeba myslím, že to hodně souvisí s několika věcma zároveň, na kterých jako nemáme jako my zásluhu, ale tvořili se tady nějak třeba jakoby několik století. Jedna věc je to, že my jsme jeden z nejvíc jako nenáboženských prostě zemí na světě. A vlastně to vytváří jakoby prostor k tomu, že vlastně jako každej hledá, protože ukotvený není vlastně jakoby nikdo u nás, jo, tím, že nejsme v těch tradicích náboženských. A druhá věc, která je hrozně důležitá, jak tady vlastně bylo řečeno, ten aspekt moci, že máme hrozný štěstí v České republice, že minimálně až donedávna nebo skoro až do teďka to vzdělávání vůbec nezajímalo ty, kteří měli moc. To bylo prostě ministr školství, to je to, co se dalo té poslední politické straně jako prostě zbytek. A to je vlastně jako skvělý, to je jako nezbytný. V těch zemích, kde to vzdělávání má hodnotu, u těch lidí, kteří mají moc, tak člověk může mít prostě ten pocit frustrace, který tady byl vlastně popsaný na začátku, že vidí před sebou tu hradbu, kde nemá prostě žádnou šanci. Tak to jsou třeba dvě věci, které mě napadly k tomuhle tomu. Mě u toho teda napadá otázka, co kdyby takových ministrů, kteří vlastně nechtějí mít žádnou moc, byli všichni v té vládě, tak se by to třeba nepomohlo. Ale nevím, jak to udělat. Teda, tak to je byla otázka jenom. Kdo dál se chce zapojit do diskuze? Tady, prosím. To bude velmi krátce, ale já
Já nevím, možná ty mluvíš víc o tom pod univerzitním úrovním, protože já to vůbec nevnímám tak. Na univerzitní úrovni, já mám tam jeden příklad, nejnovější inovace. Studenti nemůžou vymyslet vlastní téma bakalářských a magisterských prací, ale dostanou předvyplněné templatey a i struktura, literatura je tam dána a můžou měnit třeba organizace, nebo země, nebo čas, ale ten titul je dáný, všechno je dáný. Jako, a těchto změn jsou strašně moc. Jo? Takže to znamená, že já to vnímám, tam to končí ta inovace možná, která ještě je nějakým způsobem možné v tom školství. Často je to v tom vysokoškolskom tak, že je ti povedané jako študentovi, ty môžeš prísť vlastnou témou, keď budeš doktorant. Ten, ktorý je naozaj tvorivý, neprežije do štádia doktoranta, jednoducho odíde, pretože on chce tvoriť. On prináša živý update do toho pracoviska a nemôže. Alebo keď sa staneš profesorom po 30, to je ako, že ja zmením komunistickú stranu, keď sa dostanem na jej vrchol. No keď sa dostaneš na jej vrchol, budeš jeden z nich. Já jako ano, souhlasím, já jsem to neřekl přesně. Vlastně to, co jsem říkal, se týká vlastně základních škol, trochu už i střední škol, ale v žádném případě se to v podstatě ani téměř ani trochu netýká vysokých škol. A možná je to vlastně i tím dané, že přece ty vysoké školy, že jakoby ty, co mají moc, tak je to jakoby víc zajímá, myslím. Jo, že nějaký jako děti a jim první stupni, jako to nemá žádný, že jo, to není důležitý. Naštěstí. Jo? A těm lidem, kteří se tam snaží dělat něco dobrýho, tak jim vlastně do toho nikdo nekecá. Děkuju. Chcete někdo reagovat? Ne. No? No, přemýšlím, co to znamená ta sociální akupunktura ve školství? Jo, a ještě my se tady bavíme o tom, že no, jako znamená to, že tam vytvoříme, nebo že se tam podaří vytvořit mimo zájem mocenských struktur, teda co největší prostor pro experimentování, ale nemělo by to znamenat, i protože školství je obrovská infrastruktura, že jo, s kterou bychom asi měli chtít nějakým způsobem taky pohybovat. Tak jenom... Než si to rozmyslíte, si jenom vybavuji, jak jsem kdysi v nejmenovaném městě facilitoval x setkání na různých školách, jako jak tam změnit ty školy v tom městě. A když jsem přišel do té první, tak jediné, co mě napadlo, zbořit jako tu obrovskou jako školu, jo? Že to by mi přišlo jako to nejúžitečnější. Jako fakt, jako, možná je to moje trauma z mý panelákový jako školy, teda jak dávný, ale... Pardon, teď jsem to úplně odvedl a vy už možná ale jste rozmyšlení. Tak to máš? Ne, jedno takové moje osobní aha k tomuto tématu. Mně se otevřely oči v tom, jestli zbořit školy a postavit je znova na zelený louce, nebo jestli se snažit je reformovat u paní Nováčkový. Možná ji znáte většina, česká psycholožka, která zasvětila vlastně většinu svého života reformě českého vzdělávacího systému. A až vlastně na stáří došlo, že to je nereformovatelný, že vlastně základem problému je to povinný kurikulum, který vlastně je ten problém. Takže je to teďka vlastně na penzi už jako velký propagátor toho sebeřízeného školství demokratického. Tam mě vlastně došlo, že zadání pro vzdělávací systém je výroba koleček pro systém, že jo, poslušných dělníků, konzumentů, snadno manipulovatelných voličů. Takže pokud se nezmění to zadání, tak se nemůže potom změnit ani jako design těch škol. Mě Vladu vlastně napadá, když tam používá ten Vál to slovo prototyp, ty jsi dneska taky řekl, je pro tebe jako tohle příklad, třeba demokratická škola jako prototyp jako změny jako ve školství? Chápu, nepoznám to dobře demokratickou školu v zmysle, akým způsobem prebieha to vzdělávání, ale z toho, čo chápem, tak ano, je to jeden z prototypů. A ako som vravil na začiatku, my ich potrebujeme v každej oblasti a na každom stupni. Takže keď sa rozprávame o vzdelávacom systéme, aj keď Tomáš, a z veľkej časti je to pravda, mnohí psychológovia to potvrdzujú, že tie prvé roky sú najkľúčovejšie v zmysle toho, ako je to dieťa formatované. Všetky roky sú kľúčové. V každom vekovom období prebieha niečo ako kojenie. A pokiaľ to dieťa není úmerne tomu, čo v podstate do seba dostáva naplnené a saturované, tak proste my sme v tom svete hladných duchov, ktorí proste sú nesmierne nesaturovaní, ale nevedia, čím sú nesaturovaní, pretože nikde okolo seba to nevidia a je tam veľký hlad. A čím väčší hlad, tým nižšia kapacita integrovať skúsenosti. Integrovať kľudne je, že prelomové také transformatívne skúsenosti. A
keď si sa ty spýtal na tú otázku, že čo sú tie ako presné body vo vzdelávaní, pre mňa je kľúčová tá vysokoškolská oblasť a vidím, že aké je to tam zasekané. Sám som bol súčasťou či niekoľkých miestnych alebo aj medzinárodných iniciatív, ktoré mali ašpiráciu založiť nový typ školy a je to univerzity, v zmysle univerzitného typu. A je to nesmierne ťažké z administratívneho hľadiska, z ľudského ideového hľadiska a takýchto škôl máme na celej planete akože možno, že 5, v zmysle, že znesú vôbec názov škola, že to nejde o nejaký jeden experimentálny program v jednej oblasti, ktorý vznikne a možno za 3 roky zanikne naozaj, že škola, ktorá má niekoľko oblastí, niekoľko optimálne fakult, takýchto škôl nového typu, aspoň čiastočne je na celej planete možno, že 5-6, aj to sú hybridy, tie, ktoré som možno že preskúmal, niektoré navštívil, sú hybridy medzi starým a novým systémom. A otázka je, že ako naozaj, že dizajnovať nové vzdelávacie systémy, programy, ktoré je možno optimálne na lokálnej úrovni ľahko implementovať, na lokálnej úrovni do nich pozvať, vtiahnuť tých najtvorivejších mladých ľudí, aby jednoducho ich potenciál. To je to, čo nás môže jediné zachrániť. Potenciál tých mladých, ktorí práve teraz prichádzajú, ktorý ale treba kultivovať, pozvihnúť, rozvinúť, aby sa jednoducho rozvinúť mohol a z tejto síly a v tejto síle vstupovali títo mladí ľudia optimálne ako týmy, ako zohraté kohorty, niekto nie sú jednotlivci do toho spoločenského procesu jednoducho ukazovali kvalitou svojich činov, čo robiť a ako robiť. Hmm. Vítáme tady novou generaci. Najmladšiu, kojacu. Já vám hned rád dám zase prostor pro otázky a trošku tak jako přitvrdím, velmi optimisticky. Kdyby ty 3/4 hodiny, které nám měly zbydou nebo zbývají, byly poslední hodiny, které tady, teda minuty, které prožijem, prostě tady pak tady padne bomba, tak by mě zajímalo, co byste ještě jako chtěli položit za otázky. Jo? A můžeme pak tady napsat a já doufám, že bomba nepadne. A já na vás mám jednu otázku. Vlastně jsem nad tím tak jako přemýšlel teď, že snažím se zase vyskočit jako super vzdělávání zemědělství, ale přece jenom ten vál nějaký jako nadhled. Tak kdybych si představil, že nás teď nějaký učitel jako něco učí, jako společnost, nějaký lídr, jakože vlastně, a my to úplně tomu možná nerozumíme, co s náma dělá. Jako, co je to za učitele, kdo nás dneska učí, vede a jakýho pro něho máte případně jméno a co si myslíte, že život po nás jako chce? Co to je vlastně jako za zkouška, kterou procházíme? Jsou příliš komplikovaný? Doufám, že ne. Tomáši, začneš? Nie si komplikovaný, ale je to ťažké. Jo, to má být těžké. Ne, fakt mě to zajímá, nějak tak jako, jo, jak to vnímáte vlastně, co se to jako děje, co je to za příběh a kdo v něm jakou roli hraje. Čo by učitel kalibru, o akom hovoríš, mal robiť, je, že by mama... Co po nás chce. Co se to teď jako to, čo učíme, on sám robí, nemôže po nás chcieť niečo, čo nerobí, to je dôležitý bod. A chce po nás to, aby sme sa postavili na špičky. Aby sme sa začali dobre cítiť v tom okamihu, keď si predstavíš, že si povedzme v bazéne a kráčaš hlbšie a hlbšie, je tam okamih, kedy stratíš kontakt s dnom. To je okamih, kedy začínaš naozaj tvoriť, objavovať, si existenčne obnažený a musíš prísť s niečím novým, pretože v takejto situácii si nikdy nebol. Toto v podstate robí učiteľ v každej oblasti. Toho človeka vytrhne, spôsobí mu čiastočne šok, pretože mu umožní zažiť niečo, čo by nemal zažiť. A keď to už ale zažije, v podstate sa stane niečo ako pri tom dizajne. Zažije veľmi pokročilý, neskorý stav niekoho, kým by mohol byť, ale on ešte vôbec nevie, čo to znamená. Keď sa učíš jezdiť na kole a ten první okamžik, kde ťa pustí ten tatínek nebo maminka. Áno. To je pekná metafora. Tento typ umožňovača, tento typ sprostredkovateľa, kedy človek môže prežiť, kým by som mohol byť. Takže inými slovy řečeno, když my jsme ti žáci, tak jsme někde jako na okraji toho, jestli ty špičky teda postavíme nebo nepostavíme, nebo jestli se vrátíme, jo? Že čo, keď jsme žáci? Pokud jsme žáci takového učitele, o kterém jsi teď mluvil, tak znamená to, že jsme teď v nějakém jako rozhraní, že buď půjdeme do té hloubky, nebo se vrátíme. Nebo... Ano, aj, ale to, co by ten učitel tiež mal robit, alebo kľúčová je integračná schopnost, že já můžem zažít nějaký vrcholový zážitok, který mi prostě rozmetá perspektivu světa a toho, co je možné, ale že co si s tím počnem. A toto je tiež něco, co by ten učitel takéhoto typu, ak se vůbec možno rozprávať o, že jeden konkrétny učitel alebo jeden konkrétny člověk,
mal sprostredkovať. Naozaj, že čo to znamená, že som to zažil, akým spôsobom s tým tvoriť. A to je skôr kolektívny proces, to je proste pre mňa niečo, čo by sa malo diať na komunitnej úrovni, kedy to my v kruhu, lebo to je väčšie než každý jeden človek, spolu musíme premýšľať, čo to vlastne znamená, že sme zažili niečo takéto, akým spôsobom to vteliť do takže všetkých aspektov našich životov. A Daniel mal tvrdo hneď v podstate v prvej kapitole položiť ako to kritérium toho, kam sa chceme dostať, čo treba spraviť na to, aby sme mohli zmeniť všetky aspekty nášho života tu na tejto planete. Čiže nie nejaké kozmetické zmeny, všetky aspekty prítomnosti, ľudskej prítomnosti na tejto planete, ako zmeniť. To je ten cieľ. To je dosť veľké. A to mne ako potenciálne malé dieťa trošku stresuje, že vlastne potrebujú ako zmeniť všetko a ako dobrý. Tak to jak ty vnímáš toho učiteľa doby? Já vůbec nevím, jestli odpovím, jen tady mám nějaký body, jsem si napsal, co mě napadly. Mně přijde, že si potřebujeme, nazval jsem si to, vybudovat imunitu vůči volnému trhu, vůči ideologii volného trhu, která nám podsouvá různýma způsobama, většinou nevědomýma, že by všechno mělo být za peníze. Myslím si, že potřebujeme, jak už jsme se tady bavili o tom traumatu, že potřebujeme pracovat na tom uzdravování se ve smyslu znovu napojování se na sebe, jeden na druhýho, na svoji práci a na přírodu. Pak si myslím, že zoufale potřebujeme se propojovat. Potřebujeme z toho, že si každý dneska fičíme za svým štěstím, zase znovu začít tvořit úzce propojený rodinný a sousedský komunity. Proto si myslím, že je hrozně důležitý začít žít, kde většina z nás dneska jenom bydlí nebo přespává. Proto si myslím, že je ale důležitý vlastně nutnou podmínkou toho je ten design našich domovů, aby vlastně jsme začali budovat ty domovy jinak než jako noclehárny. A pak jsem tady trošku zaseklej, vlastně Anička mluvila hezky o těch strukturách moci, jo, že vlastně myslím si, že bychom měli mluvit, reflektovat to, že jsou tady nějaký mocní, měli by se bavit o tom, co to je v demokratické společnosti, protože on to není dost dobře viditelný. V totalitní to je jasný. Že jo? A měli bychom si připomínat to, o co mocným jde, o co jde mocným. Udržet si moc a tu moc ideálně posilovat. V totalitní společnosti víme, jak to dělají. Tak tam jsou takový ty represe. Vlastně dneska máte pocit, že celý svět je totalitní, protože když si pustíte to, sociální média, tak vlastně furt někdo někoho mydlí, ale takhle se to dělá vlastně v totalitním světě. Víte, jak se to dělá v demokratickém, v tom takzvaném demokratickém? Základem je výroba souhlasu. Že jo, velmi rafinovaný způsob, kdy formou propagandy, to je takový hezký slovo, se používá, vlastně se vyprávějí určitý příběhy s cílem, aby jsme těm příběhům věřili. A teď ty příběhy nás někdy stmelej a někdy rozdělej. A teď na podhoubí toho obrovského exponenciálního nárůstu nerovností, který nám způsobuje obrovský pocity bezmoci, nedůvěry, plus kolabujících ekosystémů, tak vlastně pak je velmi snadný nám nakukat cokoliv a rozdělit nás. A tohle je takové moje jako trápení, kdy vidím, jak ta společnost je stále rozdělenější. Že jsem říkal teďka Zuzce, že já mám kolem sebe teď víc a víc lidí, který vlastně mě o kolabujících ekosystémech, o kolabujícím klimatu, ať už to nazveme, jak to budeme nazývat, tak vyprávějí to, co vyprávěl Václav Klaus v 90. Normálně přirozený cykly, nic se neděje, pohoda, je to všechno hoax, podlehl si CO2izmu. A já jsem vlastně z toho zděšený, jak vlastně všechno už je možný vlastně nám dneska nakukat, že už vlastně na čem my se ještě shodneme dneska. Jo, tak jenom jsem maličko zaseklej na těch strukturách moci v té takzvané demokratické společnosti, že je to vlastně něco takového jako neviditelného, o čem já vlastně nezaznamenávám diskuzi vůbec vlastně ve veřejném prostoru. A měla by se víc, protože to je vlastně ten základ, pokud se chceme dobrat nějaký jako podstaty toho, co se děje a co bychom měli dělat dál. Zároveň mě to vede k té otázce, kde my máme moc vlastně, jako každý z nás. Ale dám prostor, ještě máte těch 35 minut, než to tady bouchne, tak jaký otázky se vám vynořují v hlavě? A nechci to vůbec zlehčovat. A Šimon se ptal ještě, taky tam byla v té otázce nějaká jako naděje, že jo, kde... Víte, jakože pod otázka byly ty historické body a pak jako by naděje. A to já vlastně třeba jako nevím.
Já vidím naději v tom, že vlastně připravíme tu alternativu. Maximálně se propojíme a budeme čekat, až skolabuje systém na to, aby jsme vlastně pak to měli připravený. Ale jinak jako naděje ve smyslu změnit systém, já jsem nějak dospěl do bodu, že jako nedovedu si představit. Takže jako kdyby jsi to popsal jako forma příběhu, tak si myslíš, že je to příběh, který musí přinést kolaps, aby to, co se zatím rodí jako myslím si, že to, co tady dnes máme, tak spěje ke kolapsu. Ať už to bude, já nevím, co bude dřív, jestli ekologický nebo sociální, ale prostě to je neudržitelný, to prostě skolabuje. A teď, až to skolabuje, tak je dobrý prostě mít připravený jakoby jiný systém. Vlado, napadá mě, Valta má nějaký ty horizonty, nechceš to trošku přiblížit, protože to je trošku o tom, jako business as usual, nebo nějaký ty místa změny a pak ta vize, tak jestli to nechceš okomentovat ty horizonty, o kterých jak o tom Val uvažuje? Môžem stručne. To je v podstate koncept alebo model, ktorý vyvinul on spolu so svojimi priateľmi z Medzinárodného fóra budúcnosti. A každý z nás je v podstate ukotvený v nejakom svetonáhľade, v nejakej perspektíve. A keď máte trošku takú dlhšiu skúsenosť, tak viete, že je tu veľa rôznych svetonáhľadov, veľa rôznych perspektív. Aj tá knižka, o ktorej hovoril Tomáš, Budúcnosť organizácií, na samom začiatku v podstate popisuje niekoľko vývojových štádií, ktorými sme historicky prešli. To, že sme nimi historicky prešli, neznamená, že tu už nie sú. V podstate simultánne okolo nás je viacero vývojových štádií a v podstate aj v nás, v našej vlastnej psyche. My sme v podstate ako keby živý taký depozitár toho, čím sme prešli ako spoločnosť. A je kľúčové rozlišovať také hranice medzi tými štádiami, akú majú identitu, akú majú perspektívu sveta, aký majú hodnotový systém a aké majú zdravé prejavy, aké majú patologické prejavy. Akým spôsobom ťažiť z toho, že každý z nich má skutočne pozitívne prejavy a že najviac dosiahneme, ak dokážeme prepájať pozitívne prejavy všetkých týchto systémov. On tam hovorí konkrétne o troch horizontoch. To je taká schéma, ktorá je aplikovateľná na celý historický proces a vždy má troška iné parametre v závislosti od toho, k akým štádiám sa vzťahuje. A hovorí tam o troch horizontoch a v tomto našom kontexte je to v podstate moderná perspektíva, to je v podstate ten obraz sveta business as usual, ktorý sa tvoril posledných 400 rokov. Potom je tam taká hraničná perspektíva, ktorá už vie, že toto je problém, že treba nejako inak, ale nevie ako. A potom je tam tretia perspektíva, tretí horizont, ktorý vie ako, a to sú v podstate naozaj tí najinovatívnejší vizionári, ktorí sú jednoducho stoja na tepe doby, sú živými updatami pre to, čo treba spraviť, ale sú tak vzdialení z hodnotového hľadiska, z ideového hľadiska okolitému svetu, že je veľmi ťažké prepojiť týchto vizionárov z tretieho horizontu, čiže v podstate ľudí, ktorí majú najviac riešení na to, čo treba robiť. Sú najviacej bytostne ukotvení v tom nadhľadovom priestore, z ktorého jednoducho vidia veci, ktoré ten človek, ktorý bojuje na samotnom konci veľmi dlhého reťazca kauzálnych prokov, proste ani vidia tie akú presné body, vedia, čo spraviť na tej hlbšej, jemnejšej úrovni, kde keď sa spraví nejaká zmena, tak to bude mať kaskadový efekt vo všetkých oblastiach. No a kľúčové je, ako využiť tieto tri horizonty tých experimentátorov, ktorí hľadajú, ale možno, že poriadne nevedia, čo hľadajú. Primárne vedia, že nechceme toto. Ako medzi nimi vytvoriť taký zdravý typ balansu, zdravý typ synergie. To je v podstate aj moja taká veľká otázka, ako naozaj využívať a pracovať s touto rôznorodosťou, kedy najlepšie a najpevnejšie štruktúralne ukotvené sú proste tie sily toho sveta, ktorý je že status quo, alebo o ktorom hovoril Tomáš ako o mocenských štruktúrach. Je to moja otázka, ja na ňu nemám priamu odpoveď, ale viem, že tá odpoveď v podstate si vyžaduje v istom mysle spoluprácu medzi tými najlepšími aspektami každého z tých systémov. A keď sa zrúti systém, keď skolabuje systém, niektoré základné prvky, infraštruktúra, vôbec, že inštitúcia ako vzdelávanie, nebudeme vymýšľať na novo, že čo, budeme vedieť, že vzdelávanie je dôležité, budeme vedieť, že ekonomika je dôležitá, že cesty sú dôležité, že kanalizácie sú dôležité. Toto všetko vybudoval ten prvý horizont. A keď aj pod ním trpíme, akože máme relatívne bezstarostný život, typu, že ideme a kúpime si jedlo v obchode, akože má to, platíme za to dosť krvavú daň, za to, že ako sa tam dostanú. A máme neskutočný benefit skrze to, že my si môžeme kúpiť to jedlo a ten časový a energetický a tvorivý nadprodukt môžeme investovať, môžeme do naozaj tvorby dizajnu nového systému. Alebo to môžeme premárniť a v podstate si, že užívať to, čo to umožňuje. Lebo to umožňuje aj tú jazdu Havaj, tú fruty. Ale naozaj, že máme, najmä v našom rozvinutom svete, takzvanom rozvinutom proste nesmiernú výsadu, že ten nadbytok, ktorý máme vďaka tomu, že ten prvý svet vykoristie všetky ostatné, my ho môžeme splatiť všetkým ostatným tým, že my tu fakticky vyvíjame cestu ako ďalej.
a s týmto ako ďalej proste môžeme prísť v úplne inej pozícii a kvalite k tým tzv. Rozvojovým krajinám. Tak já se jmenuji Hanna Gabrielová, já se věnuju 25 let o světě kolem technického konopí a vůbec jako využívání tyhle rostliny, vracení tyhle rostliny zpátky do života. Teď mluvíte o různých prohibicích, tak tahle prohibice stále trvá, bohužel. Já s ním tak nějak jako dlouhodobě boju. A vlastně bych na to navázala z pohledu toho, co jste tady řekli, protože já vidím ten potenciál té rostliny jako z pohledu toho, co o tom vím. Vidím ty problémy té dnešní doby a vlastně vracím se zpátky k těm historickým věcem, kdy tato rostlina tady jako běžně byla součástí jako lidského života a vlastně poskytovala ty materiální zdroje, které dneska máme z plastů, z ropy a vlastně potom jako řešíme ty všechny dopady toho. Jo. Já jsem to vzala trošku jako ze široka, ale položila tu otázku, jak vidíte vy, protože já to vnímám velice jako důležitý aspekt toho, že v momentě, kdy jsme jako zindustrializovali prostě průmysl a odklonili se od závěs nebo jako té vazby, jako té přírody a těch rostlin a vlastně přestali tu přírodu vnímat jako ten zdroj, ale jenom jako, který ale musíme zušlechťovat, ale jako jenom zdroj, který můžeme rabovat v podstatě, tak jako si myslím, že tam začaly všechny problémy jako naše. Jo. A teďka jenom, a otázka zní, jak se, jako, jak přimět lidi, aby se z toho poučili, a vlastně i ty, jo, jak vlastně tu renesanci, která vždycky jakoby přiměje lidi se z něčeho jako poučit, nějak se jako reflektovat toho, co jsme udělali špatně. A tady je to evidentní, jako, že ten odklon jako nebyl dobrý prostě. A i ty řešení jako přírodní máme. Tak jak jako vlastně tohleto reflektovat, jo, protože máme tady ty SDGs, který se to nějak snaží, máme tady ten Green Deal, který se o to nějak snaží, máme tady bioekonomický témata, který se o to nějak snaží, ale přijde mi to furt jako hrozně jako málo v té reflexi k té jako historii a jestli jako jste jako v tomhle tom, jo, tak jenom mě by to jako zajímalo, protože já se furt snažím vlastně tu reflexi nějak, protože tu prohibici to já nevyřeším, já si ji jako potřebuji překlenout nějak tím jako širším tématem, že to konopí je v hrozný jako stigmatu. Takže já furt hledám nějaký jako link právě jako skrz systém, jo, jako vnést jako jo, protože to konopí v tom systémové změně, já o tom opravdu tím, že to dělám dlouho, vím hodně, tak jako vnímám, že to může být jako silný jako kick takovej jako jo, protože no jako ta lokální ekonomika, jo, protože my se ho můžeme vypěstovat lokálně, teď jako oblíct se s toho můžeme, najít se s toho můžeme, jo, všecko možný, bráty z toho postavíme. Dneska ten mikrofon to dopověz, má, je to fakt dobře nahraný. Já tuším, že by třeba ani Anna se teď mohla zapojit, ale nechám ji teď v roli matky, ale vím, že tady máme některé lidi, kteří rozumí zemědělství. Kluci, chcete nějak to nějak reagovat? Já jsem chtěl jenom zmínit, že tady je něco, o čem se nesmí mluvit v našem světě, takový Lord Voldemort, a to je kapitalismus. Základním principem kapitalismu je komodifikace, to znamená spoplatnění všeho, co si lidi berou z přírody, co si dělají normálně přirozeně mezi sebou. A mám takový pocit, že konopí patří mezi obtížně zkomodifikovatelné komodity, jak jste říkala. Můžeme si z toho udělat oblečení, můžeme si z toho postavit obydlí, to není dobře pro kapitalistický systém, že vy potřebujete něco, co my si nedokážeme udělat sami, aby se na to dala cenovka, aby jsme to kupovali někde prostě v Obi a nebo někde v nějakém hypermarketu. Tak mám pocit, jestli to není ono a jestli ta cesta ven není zase, já teda spíš věřím v to, že to skolabuje, ale vlastně jako začít se bavit o Voldemortovi, o tom, že tady je operační systém nějaký, jako máme v telefonu a víte všichni, jestli máte telefon, takže aby fungovaly apky, což jsme jednotlivci, rodiny, instituce a další vlastně prvky společnosti, tak operační systém musí procházet určitýma upgradeama.
kapitalismus je 500 let starý, žádný upgrade vlastně jako neproběh. Tak Vlado, toho mě napadá, jak to vlastně má Val a tady s Voldemortem, má tam v knize nějaký na to názor? Myslím, že toto je oblast, kterou obchádza, ale nie v zmysle vytěsnenia, že je to tam naozaj velmi zasekané a právě toto je oblast, která aj v rámci spoločenskej polarizácie je najväčším takým trigger pointom. Proste je na to, keďže tieto štruktúry pravdepodobne majú nejaký zámer, aby tento stav pretrvával, tak jednoducho je tu celá tá veľmi komplexná bunejúca konšpiroscéna, kde sa snaží ako keby nejaký aspekt odkrývať tento typ mocenských štruktúr a zároveň je tam veľa konštruktov takých tieňových, ktoré majú túto snahu diskreditovať. Je to nesmierne toxická a výbušná téma a myslím si, že práve preto to, napriek tomu, že určite k nej má postoj, ak som o tom s ním aj komunikoval v niekoľkých mailoch ohľadom niekoľkých takých pasáží, kde sa to aspoň zľahka dotýkal, typu, že píše tam o Svetovom ekonomickom fóre, ale nepíše tam kriticky. V podstate takmer nikde nepíše kriticky o ničom. Zameriava sa na pozitívnu víziu, ktorá jednoducho má kapacitu aktivovať to, že chceme spolupracovať, pretože ako náhle začnem kritizovať, tak sa jednoducho. Čo neznamená, že to nie je dôležité, ale jednoducho je toho toľko a ľudia sú tak naviazaní na tie svoje čiastkové perspektívy a tak sú si nevedomí toho, ako sme vo väčšine prípadov formatovaní rôznymi typmi propagand, že je to veľmi nešťastná stratégia v podstate mobilizovať a spájať ľudí na úrovni toho, že chceme proti niekomu bojovať a toto je náš nepriateľ. On sa zameral a toto je jeho fokus a z veľkej časti to platí aj o tom, ako to mám ja, proste na ten typ pozitívnej vízie, čo môžeme robiť, aký typ aktivity, aký typ tvorivosti, aký typ prítomnosti vo verejnom priestore a pod verejnom priestorem, myslím, celý ten prázdny priestor medzi tým, kde sa nachádza jednotlivec a kde je ukotvená moc zo štruktúrálneho hľadiska. To sú proste, to je niekoľko poschodí a tá moc má takú veľkú moc, že my sme sa jednoducho preto, lebo my sme sa stiahli z tohto priestoru. Čo to znamená v podstate, alebo vieme si predstaviť, vieme si naozaj povedať, čo to znamená, keby sme mali ako ľudia, ako spoločenstvo participovať na spravujúcich, vládnúcich a manažerských procesoch, aký typ zodpovednosti, koľko pozornosti z našej strany by si to vyžadovalo. To není, že my sme dnes zvyknutí a čiastočne nám to vyhovuje, že ten náš vôľový politický akt je, že raz za 4 roky hodíme niečo do nejakej urny. Že čo to reálne znamená participovať na správe priestoru, v ktorom žijem, na lokálnej úrovni, na regionálnej úrovni, na národnej úrovni, aký typ zopätia. Mne sa z tohto hľadiska veľmi páči, neviem to celkom overiť, ale keď som si o tom čítal, tak ma to nesmierne zaujalo, keď Spojené štáty vznikali a písala sa ústava. Jefferson ako jeden z otcov veľmi loboval, a pravdepodobne to z rôznych a opodstatnených dôvodov neprešlo, aby do ústavy bolo zahrnutá klauzula, že ústavu treba každú generáciu roztrhať a napísať znova. Čo sa tým fakticky deje? Každá generácia získa príležitosť stať sa tvorcom toho spoločenského konsenzu, v ktorom žijeme a stať sa strážcom jeho čistoty a jeho vnútorného zdravia. Toto je niečo, čo v podstate nikto z nás nezažil. Nikto z nás nebol prítomný. Možno čiastočne, keď si predstavíte ten krátky prchavý okamih, kedy ste boli tí starší na námestí počas Nežnej revolúcie, vtedy tam bol určitý taký pocit, že aha, teraz možno o niečom rozhodujem, ale to, že niečo o niečom rozhodujem, skončil, ako náhle som z toho námestia prišiel. Potom je to, že aha, tak oni sa o toho postarajú. Mám pocit, že na Islandu, jestli si dobře pamatuju, po finanční krizi, že občané nějak jako se podělili na tvorbě ústavy, ale neznám detaily, ale Anna se hlásila o slovo. Jo, a já s dovolením zůstanu tady v publiku, abych s víceře nevzala možnost se rozhodnout, jestli chce být zachycená na videu nebo ne. Ještě úplně koncent tady ještě úplně nevedeme. A já vlastně začnu trošku ze strany, ale dotýká se to těch věcí, o kterých se tady bavíme. Mně přijde, že si vyprávíme příběh o naší společnosti, který není úplně pravdivý a a jde spíš o sociologické poznání, než o nějaký narrativ. Jo? My se tady často bavíme o tom, že žijeme v polarizované společnosti, ale my víme díky výzkumům, že ta společnost je spíš fragmentarizovaná. Jo? A že ta polarizace, která na povrchu, to, co vypadá jako polarizace, je v Německu to hrozně dobře popsali a myslím, že německá společnost v něčem je podobná té naší, že vlastně tady ty jakoby polarizované momenty jsou ve skutečnosti výsledkem díla takzvaných polarizačních entrepreneurs, polarizačních podnikatelů a jsou nějakým způsobem
A on tam třeba v Německu konkrétně podepisují, že ty polarizační podnikatelé jsou jak zelení, tak Alternative für Deutschland, že vlastně tyhle dvě síly se potřebujou a vytvářejí jakoby vlastně falešní konflikty na takzvaných trigger punkte, oni tomu říkají jakoby body, jakoby, jak se řekne, spouštěče, přes který ta společnost pak vede vlastně debatu, která jako jí ne... vlastně nereflektuje to, co se skutečně v té společnosti děje. Ale co mi přijde na tom zajímavé, že oni tam popisují takzvané arény, kde nějaký skutečný konflikt společenský existuje a jedna z nich je určitě klimatická změna. A ten konflikt tam není ani tak o to, jestli klimatická změna je nebo není. To jsou skutečně nějaké úplně jako odchylky, to, co podle mě popisoval Tomáš. Ale je to spíš o tom, že když popisujeme klimatickou změnu jako příležitost a lidem tvrdíme, že změna je v zásadě něco pozitivního, co zvládneme, tak to vůbec neodpovídá jejich životním zkušenostem v kapitalismu. A to je přesně ono, že většina lidí nezažívá kontrolu nad svým životem, nezažívají pocit, že změna je k lepšímu. A když jim začneme tvrdit, že klimatická změna je příležitost, tak nás zcela oprávněně podezřívají z toho, že jim kecáme. Jo, a my jim vlastně kecáme, my nevíme. My víme, že tam budou ohromný jako redistributivní dopady. Ty přínosy a dopady klimatické změny nebudou fair, budou zase po těch linií nerovností, jako všechno v téhle společnosti. No takže to jenom k tomu, že za mě musíme trošku jako respektovat materiální realitu celý řady lidí a že trošku mám pocit, aby jsme se tady pak neujeli do toho, že ta změna vyžaduje nějaký typ změny vědomí, který vyplyne z toho, že máme prostě víc času než jiný lidi na to se tím vůbec zabývat. Jo? Takže ta otázka je za mě, jak utvářet tu změnu, jestli vlastně nepotřebujeme změnit nejdřív nějaký sociální předpoklady, než se můžeme bavit o tomhle typu změny. Sociální předpoklad dostatečné pozornosti k podstatným věcem. Nebo osvobodit ženy třeba od nutnosti mít druhou, třetí a čtvrtou směnu. Třeba jakoby vlastně nadizajnovat tu společnost jinak, aby jsme se mohli věnovat těmhle věcem, protože spousta lidí tu možnost nemá. Spousta žen ji nemá jako definitivně. Dobře, je prostor ještě 4 hodiny zhruba na otázky, případně komentáře. Budu rád, když se ti, co se... Vy jste se vlastně předtím hlásil, ale pak jsem zapomněl. Než to je otázka, to je možná taková spíš přání, jo, že to, co mi chybí, je vlastně nějaká vlastně jako platforma diskuze mezi lidmi, kteří mají nějakou zkušenost vlastně komunikace s tím takzvaným Voldemortem a vlastně i s těmi morálními dilematy, které člověk jako řeší, když už teda má aspoň nějakou částečnou možnost mluvit s těmi, v podstatě, jak říkal tady Tomáš Heisler, v našem případě většinou to jsou skrytí nositelé moci v naší demokratické společnosti. A vlastně to chybí jako v tom diskurzu, že ty vlastně zkušenosti, které máme, kde se můžeme poučit, co vlastně dělat, když jakoby komunikujeme s tou mocí, tak máme třeba z toho Německa druhé světové nebo možná ze stalinismu, tak to je někde popsané, nějaké zkušenosti, prostě co se jako dalo jako dělat lidsky a tak. Ale vlastně v té době té moderní, kdy vlastně jakoby ten totalitní aspekt je jakoby hrozně skrytej uvnitř té západní společnosti, tak mám pocit, že to je i jakoby málo popsané tyto zkušenosti a že ani třeba nevím moc o nějaké jakoby živé platformě tady třeba u nás, kde by lidi sdíleli ty zkušenosti, jak na to, jak vlastně s těmi nositeli moci vyjednávat. Já budu very brief. Já mám z tohohle všeho, z našeho setkání trošku pocit, jak kdyby furt všichni říkáte, že vás něco mrzí, že vám něco chybí a tak dále. A já mám pocit, že je tady tolik věcí, jenom o sobě nevědí ty lidi. Nevědí o sobě ty spolky. Já sám o sobě vím minimálně o 15 jako komunitách, který tady tohleto dělají. Ale přijde mi, že vůbec jako ty lidi to neví. My všichni, to jsme tady, tak mám pocit, že jsme takový křehoučký srdce, všichni máme, všichni jsme zainteresovaný, jde nám o ten stav toho světa, prostě máme sobě strašně moc síly, ale všichni jsme takový jako takový nádherný, pokorný, prostě krásný, ale mám pocit, že je taky důležitý občas jako fakt otevřít ty dveře a dojet si, to neříkám, že neděláme, jasně, ale spojovat a ukazovat si, kde se můžou právě ty komunity propojovat. Je to tady, chci říct, že
ty systémy se přetváří, že nevěřím, že dojde k nějakému kolapsu. Přijde mi, že spíš jako tím, že my vlastně budeme pevní v tom, v co věříme, tak vlastně se jenom můžeme být jakýmsi jako rádiovým přijímačem a ta společnost se postupně může tak jako přelejvat, jak se to děje, že vlastně tím, že působíme, tak se ty lidi se můžou postupně naladit na tu frekvenci. A přijde mi, že je důležité, aby jsme se spojovali a ty komunity propojovali, no. Že to tady je. Tak já myslím, že aspoň trošku se nějak dneska o to snažíme. Tady někde jsem viděl ruku. Já vám zkusím přeposlat mikrofon. Jo, já asi budu mluvit jako hobit z kraje, ale taky bych navázal tady na kolegu, že je úžasný žít tu změnu, že jo, osobně. Jakože vlastně udělat si to vevnitř a že vlastně ta starost o to, jak to bude venku, možná nemusí být tak veliká, jo, že nevím, který architekt, já se teď mám trému, tak si nespomenu, ale řekl, když chceš změnit svět, tak změň, že jo, svůj život tak, aby se to ostatním líbilo, aby se přidali. Vlastně, že mám z toho takový pocit, že aby jsme nestráceli. Jako teď tady prezentujeme knihu, která je o informaci ke společnosti, ale jinak si myslím, že jako jsme udělali asi všichni hodně práce na tom, že jsme si nějak zařídili svoje životy. Nevím, teď si připadám jako takový malej myslitel z Hobytína, tak. Můžu já jedno aha říct. Mně přijde, že to je přesně, jak říkal Šimon, nebo jak říkáte, jsou tady toho tři prdky, jako ten nový svět existuje. No, krásnější svět vlastně používáme, no, existuje. Pro mě obrovská otázka, jak se propojit. Já se o to snažím leta, možná všichni, co jsme se tady sešli, se o to nějak snažíme. A mám pocit, že nám to moc nejde. Jakože, že o tom vlastně před 20 lety, před 15 jsme mluvili vlastně o stejných věcech jako dneska. A furt si každej vlastně v těch hnutíčkách jede svůj tunel. Mám pocit. Ale co jsem chtěl říct, jenom, aha, teďka... Proč se zabývat i tím systémem? Já, jeden z lidí, který mi pomáhají pochopit, co se děje ve světě, je Yannis Varoufakis. Teď jsem poslouchal nějaké jeho povídání a on říkal, že v rámci přípravy pro nějaký projekt si dal práci s tím, aby pročet všechny Goebbelsovy projevy z 20. let, ne z 30. A říkal, že všechny ty projevy mají 500 slov, že jsou jako precizně německy jako ohraničený. A prvních 200 slov je úžasná kritika kapitalismu. Vlastně identická, jako měli první komunistický myslitelé. Pak těch dalších 200, 250 je jako Židi a vlastně ta hrůza. Ale proč o tom mluvím, je, ono se opakuje to, co tady už bylo, že vlastně kapitalismus, pokud je neregulovaný, tak jak ho známe dneska, kapitalismus volného trhu, tak produkuje obrovské nerovnosti. A nerovnosti působí pocity bezmoci, nedůvěry, tíhneme k extremismu a od extremismu už je kousíček vlastně k válce. Tak proto jenom chci říct, je hrozně důležitý žít ty naše malé životy, tvořit ty komunity, jak to prostě dokážeme se propojovat, ale myslím si, že hrozně právě potřebujeme tuhle literaturu, tohleto myšlení a vlastně se začít bavit o Voldemortovi, protože pokud ho nezačneme nějak krotit, tak prostě to nedopadne dobře. A historie, mám pocit, že tam ty příklady jsou, jenom je jako vyndat. Jo, že fašistický Německo, vlastně jako ten problém nebyl tím, že se objevil nějaký jako diktátor. Ten se objevil, demokraticky ho zvolili, protože tam byl nějaký kapitalismus volného trhu, který prostě vytvořil v lidech to, co vytváří v lidech dneska. Jo, a tuhle diskuzi já neslyším vůbec. Neslyším. Jenom vlastně si uvědomuji, že takové jedno z vedlejších cílů toho dneška bylo třeba iniciovat nějaké propojování, třeba nějak napojené na tu knížku. Zároveň, a teď to není jako proti knize, ale spíš jako vlastně těch věd, měli bychom se víc propojit, už jsem slyšel 100krát asi každý, jo? Tak jenom spíš jako cítit tam biodiverzita vlastně je nějak něco důležitého, ale zároveň to volání po tom propojování je jako velmi opakovaný, tak jenom si říkám, že to je takový nějaký magic. Jo? Tak tady se hlásila dáma. Už tady mě to dlouho, už mě to tady jako trápí už od začátku, ale nejsem schopna to říct, že prostě k tomu, jak se propojit, jo? Já to vidím úplně jednoduše, ale ještě to tady pořád nezaznělo, protože my se pořád propojíme hlavou, to mi připadá, jo? A že my se potřebujeme propojit srdcem. Ale v dnešní době je to těžké propojit se srdcem, protože, řeknu to takhle hodně škaredě, že my jsme vlastně pojídači srdcí. Jo? Že vlastně my ty srdce, ty ostatní srdce, které kolem nás existují, my je vlastně jíme. Takže já to vidím, ten leverage point.
v tom, a tím bychom mohli začít a uvidíme, co se stane dál, že vlastně bychom si měli uvědomit, že je tady plno dalších bytostí a řeknu to jedním slovem, prostě přes veganismus nebo nějakým, nebo neříkejme tomu tohleto slovo, protože je to hrozně politické. Ale prostě uvědomit si, jestli nechceme postoupit dál a přestat konzumovat prostě bytosti, které mají srdce. A nějak se prostě mezi sebou taky jako mezi tím jako nějak propojit a to, no. Ja to, čo tam počujem, a počujem to často, že takýto typ, a možno to tak nemyslíte, ale bolo to tam, ja som to tam počul, že istý typ takej dichotomie, že klas proti sebe, že hlavu a srdce a nebude ešte ďalšie časti, my sa potrebujeme prepojiť vo všetkých týchto častiach, my sa potrebujeme prepojiť ako celé bytosti, vtedy to srdce najlepšie pracuje, keď je podporované mysľou a silnou vôľou a naopak každé z tých ohnísk pracuje, keď je podporované ostatnými. Toto, čo tu zaznelo od viacerých, že prepojovať sa, ja to počúvam tiež 20 rokov, tak ako som aktívny v tej sociokultúrno-politickej sfére, pri každom veľkom prúsere, napríklad pred 10 rokmi bola na Slovensku, že gorilie protesty. Ja som bol vtedy akurát v Kalifornii, vtedy v Kalifornii bolo hnutie Occupy, kde sa tiež všetci chceli so všetkými prepájať. A keď som sa vrátil na Slovensko, tí ľudia frustrovaní zistili, že vlastne to nedali. Proste už neboli na uliciach, boli proste po krčmách, tam sa rozprávali, že čo sa to vlastne stalo. Ako sme prišli o ten moment, kedy sme boli na uliciach, zdalo sa nám, že aha, teraz čo si vlastne ideme robiť. A to, k čomu prichádzali, ako k takej mantre, to aj zaznelo tu, že musíme sa prepojiť. Ja to teraz troška nabúram. Ja si myslím, že to je najväčšia hlúposť. Že otázka není, že musíme sa prepojiť. Kľúčová otázka je, ako sa prepojiť, v akých sekvenciách, do podoby čoho a akému účelu to musí slúžiť. Toto si vyžaduje, to odpovede na tieto otázky tam musia byť prítomné od samého začiatku, pretože inak to je ako keď máte, si predstavte, že máte pucle 10 tisícku, nie jedny. Na jednej kope je 40 puclov z rôznych 10 tisícových obrazcov a my všetci intuitívne chápeme, že je treba sa prepájať. Ale my vôbec nemáme jasné v tých obrazoch, ktoré fakticky slúžia ako hlbinné matrice toho, ktoré jednoducho ten proces prepájania vedú. Takže sa v podstate prepája, viete, že srdce so slimákom sa snaží prepojiť so srdcom z mačky, čo je skvelé, ale nevytvoria spolu organizmus. Vlado, môžeš to? Jak kdybych měl flipchat, tak je napíšu, ale ty jsi řekl 3 ty otázky, jak, ako sa prepojiť a pak byly ešte 2, jenom akože, když ako, si klademe otázky díky tejto knize, tak ty 3 otázky k tomu propojení. Ich môže byť o mnoho viac. No, ako, v akých sekvenciách, v akých pomeroch, do podoby čoho, čomu to má slúžiť. Proste toto sú veľmi hlboké otázky, ktoré musia viesť celý ten proces. Lebo naozaj je tam potom takéto chaotické prepájanie sa všetkých so všetkým a všetko so všetkým nie je kompatibilné v každom okamihu toho prepájania. Možno, že ako veľký ekosystém môžete prepojiť krokodíle a žirafy, ale my tu nemáme veľký ekosystém. Máme túto fragmentovanú spoločnosť a z toho fragmentu jednoducho v podstatě paralyzuje ten proces tvorby. Tak, keď já jsem chtěl, aby na konci zazněly ty otázky, dobrý, protože už se blížíme ke konci. Jako kdyby byli na tom flipchartu, jo, zápis z dnešního setkání. A Anna chtěla mluvit? Jo, k tomu propojování v klimatickém hnutí podle mě teďka dochází ke snaze inspirovat se sociálníma hnutíma 60. let a konkrétně metodou takzvaného organizing, organizování se. To znamená, že se propojujeme tam, kde máme nějaký společný zájem a propojujeme se k řešení té věci. Ať už jsou to třeba nedostupné nájmy nebo nekvalitní potraviny. A myslím si, že jsou to právě tady ty jako společně jako bojovaný boje, kde vytváříme nebo kde zažíváme najednou nějaký jiný hodnoty a vytváříme si nějaký systém, v kterým bezprostředně třeba nefungují ty hodnoty, jako v tom většinovém systému, je hrozně důležitý. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, ta je k té strategii právě vytvořit si to, jako udělat si to hezký nebo udělat si to v souladu s svýma hodnotama u sebe, tak z hlediska nějakých teorií změny, třeba já tady konkrétně mluvím o Eriku Olinu Brightovi, který rozeznává tři různé typy změny a tahle budování těch takzvaných tutopií nebo uštopií, on tomu říká nautopia, on tomu říká, to je to místo, kde vytvářím tu utopii už teď, děkuju moc, tak jako v něčem je to dobrý, protože vlastně přesně modelujeme ten svět té budoucnosti.
zkušenosti, ale v něčem to má na ten celkový systém vlastně, nebo na tu změnu to má negativní dopady, protože my tím trošku upouštíme si páru pro změnu celého toho systému. To je podle mě trošku, co se děje v tom školství. To, že u nás můžou rodiče, který smýšlejí jinak o vzdělávání svých dětí z toho systému vystoupit, bohužel taky způsobuje, že ten tlak na změnu toho mainstreamu je nižší. Tak jenom si uvědomovat, že já to taky vnímám jako význam téhle strategie a ráda bych si dělala tu uštopii, ale vlastně pak vždycky přemýšlím, jestli to je opravdu moje cesta, protože tyhle ty jako dopady jsou podle mě docela závažný. Tak opravdu se blížíme k závěru, tak já už bych skoro pokládal nějak, nebo otázku možná ani ne, ale... Můžu ještě jenom to propojování se přes srdce, mně přijde, že já se propojuju přes srdce takhle, když jsem jako spolu. Když se můžeme cejtit, když na sebe můžeme šáhnout, když jsme naživo. Jinak se propojuju přes hlavu, přes obrazovku. Takže mě přijde hrozně důležitý se potkávat a pozoruju za ty leta, co jedu v těchto věcech, že naší obrovskou výhodou je, jak jsme mrňaví v Česku a Slovensku. A plus teda já jsem velký fanoušek Československa, že tam já naberu tolik inspirace vždycky, když tam jedu, jak vy to máte jako jinak, že na tom bychom měli stavět, na tom, jak vlastně, že vemte si tady se, nebo nevím, jak to vnímáte vy, ale já mám pocit, že tady jsou prakticky lidi, který já jsem někdy viděl, jo, že jsme nějak propojený. A přál bych si toho víc, těchto jako srazů naživo, že cítím, že když ten sraz je, a ještě teďka, když jsou nějaké jako protesty, nebo jako když, jak o tom mluvila Anička, ty společné boje, když se bojujou, když je tam nějaký vyšší smysl, tak to je prostě, to je silný. A ono toho jsou tři prdky, proti čemu je potřeba bojovat, takže si myslím, že to jako možnost se propojit je obrovská. Tak mám pro vás špatnou zprávu, už žádná otázka, protože my musíme, nebo já ti ještě dám slovo, jenom protože fakt musíme vyklidit ten prostor, protože tady je pak nějaká další akce. Vlado, přece jenom jsi byl iniciátor, tak bych ti dal i to závěrečné slovo, ale ne, aby bylo dlouhý a rozvětvený, ale kdyby si měl trošičku říct, co by pro tebe bylo teď nějaký fajn sen, ne moc do široka, ve vztahu k té knížce, co jsou třeba nějaké představy, co by mohlo tady v tom scházení se třeba navazovat na to, co se dělo dneska. Máte určitě mnohé zkušenosti, že jste si koupili zaručeně dobrou knižku, kterou jste ani neotvorili a keď jste ji začali čítat, tak jste ji nedočítali, lebo přišla další zaručeně dobrá knižka a další. Já by som toto troška zamedzil, protože nechcem, aby ta knižka takto dopadla, má o mnoho větší potenciál, naozaj velký. Připravil jsem v podstatě taký zámer spustit čítacie skupiny. Čiže ak ľudia, ktorí budú chcieť prejsť s tým procesom alebo sa lepšie venovať týmto témam, mi napíšu v tej knižke na konci, že kde sa v podstate môžu prísť pozrieť. Ja zajtra spúšťam českú a slovenskú mutáciu stránky Tri horizonty, čiže bude to trihorizonty.sk, trihorizonty.cz. A tam bude v podstate celá tá ponuka alebo pozvanie, že čo by sme spolu mohli robiť. Určite by som bol rád, keby sme si v maximálnom množstve skupín, ja som ochotný tomu venovať kľudne 6 večerov týždenne. Jeden by som chcel asi pre seba. Takže 6 večerov týždenne, ak sa nájdu ľudia, čo by chceli... To zavání workoholizmem, ale dobrý. Vychádzam zo svojho kolapsového štádia, takže mám teraz taký troška, že drive, že mám. Takže ak sa nájdu tie skupinky, tak rád by som v podstate tú knižku spoločne prečítal. Písal som si o tom s Danielom. Rád by sa v podstate naživo online zúčastnil tohto nášho procesu, možno niekedy ku koncu, kedy si tou knižkou celý čas spoločne prejdeme. No a keď ju dočítame, tak potom by sme mohli začať robiť niečo zaujímavé. Ja mám v podstate pripravené čosi ako také dizajnové štúdio. V podstate každý z vás, každý z nás, keď si tú knihu prejde, jednak má svoje vlastné dary, kde ho to prirodzene ťahá, ale všetky tie koncepty, perspektívy, obrazy, vízie, príležitosti, ktorá tá knižka približuje, môžu možno že lepšie zafokusovať, kde by sa ten môj dar mohol prejaviť, v akej kvalite. Takže v tom dizajnovom štúdiu by sme sa mohli začať rozprávať o tomto individuálnom dare. Ako každý z vás vo svojom mieste vie využiť kombináciu môj dar, poznanie, ktoré som získal v tejto knihe, do podoby nejakého regeneratívneho projektu, niečo, čo by ste vo svojom prostredí chceli, vedeli zmeniť. A druhá fáza bude, ak sa tam vôbec dostaneme, bol by som veľmi rád, ako tieto čiastkové regeneratívne projekty začať integrovať jednak tematicky. Povedzme sa tam nájde 20 ľudí, ktorí chcú riešiť regeneratívne poľnohospodárstvo alebo dizajnovať naozaj že step by step nejakú metodiku pre komunity, tak aby mali dlhšiu životnosť a nezarvali v tom prípravnom
procese, alebo možno, že po jednom, po dvoch rokoch, tak proste to tematicky zlučovať a identifikovať taký projekt, ktorý má ako keby najväčší potenciál slúžiť ako prototyp a všetci jednoducho začnú pilovať tento projekt, aby sme si jednoducho vytvorili veľmi zrelé ukážky, to, o čom som hovoril, veľmi zrelé ukážky, na ktorých mnoho ľudí z rôznych oblastí pracovalo, toho, ako by tá budúcnosť mohla fungovať. A o to se jednoducho potom můžeme odpichnout ďalej. Dobře. Já jsem v podstatě pochopil jako instrukci, že účastníkům a zvlášť těm, co si koupí knihu, zakazuješ, aby jsi četl jiný knížky a už jenom. Ne, nic nezakazujem. To měl být vtip. Já jsem na konci té knížky je explicitné pozvanie aj s tou navigáciou Tri horizonty. Ja dúfam, že počas noci dohotovím českú verziu, ak tam, kde si budú vyskakovať slovenské aspekty, nebojte sa, nejde o moju snahu jazykovo vás kolonizovať. Je to proste výsledok toho, že o 4. ráno som si povedal, že OK, balím to. Takže dúfam, že v priebehu zajtraška tá stránka bude konverzovaná a bude dostupná aj v českom jazyku. Ja ďakujem Anie Kárnikové, Tomáši Hažlerovi, Vlado Lobotkovi, vám všem, že ste si udali čas. Ďakujem aj ja. A niekedy nejak navidenou. Ešte možno. Už nie. Čo? Ešte môžete. Rád by som to možno aj pre tých online istov. Ešte jedno také pozvanie alebo prosba, tí z vás, čo počúvate online alebo aj tí, čo ste tu, ak máte nápad, ak si tú knižku kúpite a prečítate, poviete si, že toto je celkom fajn materiál, ak budete mať nápady, ako tú knihu dostať k maximálnemu množstvu kľúčových tvorivých ľudí. Máte komunity, máte organizácie, platformy. Ak vám napadá, ako by mohlo byť možné pomôcť distribúcii, prosím, dajte mi vedieť. Tento typ podpory naozaj, že veľmi potrebujem. Nechcel by som ju dať do bežnej distribúcie, kde sa proste stráca ten typ spojenia. Jeden aktivista komunikuje s druhým aktivistom a rozprávajú sa spolu o krajšom svete. Takže ak máte nápady, opäť kontaktujte ma, či cez Facebook alebo cez tie Tri horizonty. Budem veľmi rád. Ďakujem ešte raz. Tak to už je všetko. Hezký večer.